Čau, zase pátek a nedá se říct, že zase Míra, protože ty jsi tady nebyl už zase nějakou, ale zase nějakou dobu z tu nebyl. Zdraví. Čau Míro. Ahoj. Čau, Alex. Zdravíme vás u Jubcastu, mělo by to být číslo 411, ale ve skutečnosti jsem si uvědomil, že by to mělo být číslo 401, protože my jsme 10 dílů vynechali. Okolo 200. No, no jak před 300 to bylo. No, jako. To jsou ty miliony díly. Ale to bylo super, protože to pak lidi psali, ty, kam zmizelo 291 až 299. Jednou z toho bude slavný popkulturní odkaz. Přesně tak. Mem, tak. Který nikdo nepochopí. Každopádně, všechny ty neseriózní informace, které vám každý pátek poskytujeme, přišel zlomit Míraž, který má všechno klasicky perfektně připravený. Takový díl už jste tu dlouho neviděli. To bude normálně akademická, nevím kolika hodinovka. Tak. Úplně přesný. Podle posledního hraní to nemůže být ironičtější poznámka. Já doufám, že po posledním otvírání 18. si se naladil na tu jakoby pohodovou a neseriózní vlnu a budeš mluvit tak prostě, jak to cítíš, a ne jak myslíš, že to chtějí cítit oni, nebo tak něco takového. Já prostě nevím, co chtějí cítit oni. No. Jsi už dneska klidný? Zamáváme tátovi. Jo, zdravím. Ahoj tati. Jsme zapomněli minule. Tak. Tak, každopádně zdravíme všechny věrný i nevěrný, ty, co jsou s náma rovnou na chatu, takže první se ohlásil Hofi, čau Hofi, doufám, že budeš mít nějaký zase vtipný poznámky a můžeme zahrát soutěž, jak vytočit Alavěkse během 5 minut, jako. Minule se ti to povedlo a já doufám, že dneska to bude stejný. Každopádně já za sebe nemám dneska připraveného vůbec nic, a to ze dvou důvodů, protože ty jsi z toho připravil docela hodně, co jsme posílal scénář, máš i hry, máš hlavně hry, kterýma vykročíme trošku z těch kolejí toho mainstreamu, po kterých s klukama furt frčíme, tak já se vždycky těším na ty díly s tebou, že prostě jakoby výhybka, jedem do strany a prostě tyjo, co to je, tyjo, to se nedá hrát, to má blbý pravidla, to má prostě úplně divný komponenty, ale je to skvělý. A to je jeden důvod a druhý důvod je ten, že prostě jsem si taky říkal, jak si můžu taky týden dát voraz, který jsem pak vyplnil kompletně od rána až do noci prací, takže nebylo stejně kdy ty novinky vyzobak. Každopádně nějaký se objevily, ty si necháme na příští týden, určitě budou mít třeba Oscar a spol. A dneska teda je to na tobě, takže řekni, čím by si chtěl začít? No, začneme novinkovým přehledem. Nabízí se tady několik Kickstarterů, které jsou v akci. Dobrý den, já jsem pan Kickstarter a nabízím vám v akci Austrálie, Tasmánie, Austrálie, nějaká jiná Austrálie. Jo, tahle Austrálie, Tasmánie, to tenhle ten Kickstarter přidává ke hře Austrálie, která už by měla být na světě několik let. Tak přidává dvě rozšíření, Tasmánie a potom je tam nějaký pomsta prastarých. Revenge of the Old Ones. Tak a přidává ještě Big Box, což je dneska velice populární trend. Tady je potřeba upozornit, že pokud někomu zacukali jakýkoliv část jeho těla, že tam jsou Cthulhu, tak Cthulhu není jako jenom v té expanzi, ale to byl vlastně jakoby myšlenka té základní to se hry, že tou hrou. Tady je právě ta expanze o tom, že vy si za to Cthulhu můžete zahrát. Jeden z hráčů převezme tu roli, jako to je třeba v Nemesis, kde když vás sejmou, tak si můžete ještě užít tu hru. Tak tady je to od samého počátku té partie. Jeden z hráčů převezme roli Cthulháka a až to je ostatní. No, já bych tady si dovolil poznamenat, že my oba dva jsme tenhle týden někde hostovali. Ty jsi hostoval na streamu na Twitchi. U Petra Šolce. Já jsem hostoval podcastu Deskofobie, kde jsme právě od Tasmánii rozšíření. Desko Herní inkvizice. To se motá všechno. Deskozóna. Ještě není tak slavný, aby byl Deskofobie. Deskozóna, Desko Herní inkvizice a bůh ví co všecko. Takže Desko Herní inkvizice, omlouvám se.
Kde jo, jsme... teď tě upálí. Ty mě musí, teď už musí. Kde jsme o tom mluvili s Eklpem. Protože to je ten poslední díl, jo? Jo, protože poslední asi 3 týdny jsme celkem intenzivně Austrálii hráli. A je to prostě zábavná hra, která stojí za vyzkoušení, je k vyzkoušení teď momentálně na tabletopy. A někdo to označuje za eurovku, do který se prolíná ten motiv bojování s těma tulákama. Ty souboje jsou postavený na nějaký pravděpodobnosti a částečně na náhodě. Já tam tu eurovku až tak moc neviděl. OK, stavíte tam koleje, vybíráte z té krajiny nějaký zdroje, ale vy se hlavně připravujete na to, že budete se muset pustit do boje s ktulákama, ochránit svoje území a až někdy ve finále nebo nějak tak strategicky tam postavit farmu, která vám na konci dá nějaký vítězný body. Ale hlavní víceméně pro ty hráče během té partie je, že odolají tomu náporu těch tuláků, aby právě ktulák nevyhrál. On rozuměl, odolají náporu tuláků. Ktuláků, no, tak jim říkal ktuláci. Tak, já jim říkám kutuláci. No, kutulákům. Tak on může totiž kutulák vyhrát. A většinou pokud vyhraje, nebo takhle, pokud on obsadí některému hráči přístav, to znamená ukončí tím hru, tak většinou ten kutulák má nejvíc bodů. No, ty hráči nestačí nabrat tolik bodů, aby ho překonali. Je to jednoduchá hra, sympatický na ní je, že všechny herní akce jsou na hráčské desce. Víc toho ten hráč jakoby neudělá. Ta hra sama řídí jenom pohyb toho kutuláka, což v tom rozšíření se mění, protože kutuláka řídí hráč. A co jsme tak jako zjistili, tak v tomhle konfiguraci těch rozšíření, s těma rozšířeníma, tak ta Austrálie pěkně fungovala ve 4 hráčích. Ten jsme plán, to hráli i s tou expanzí, no? Jsme to hráli s tou expanzí. Ta původní hra funguje výborně pro 4 hráče. Je to velká mapa, 4 hráči občas se potkají, občas si pomůžou při boji s těma kutulákama. Pak je to rozšíření Tasmánie, který nabízí poměrně menší mapu, samozřejmě, protože se jedná jenom o ten ostrov, a to je pro 2 hráče. Takže ty hráči se prostě střídají ve svých tazích a jdou do toho, je podstatně konfliktnější, je to víc o těch soubojích. A pak, když si to zahrajete s tou expanzí, kde jeden z hráčů hraje za kutuláka, tak jsme zjistili, že ve 2 to není úplně optimální. Ten kutulák se zdá být hodně silná postava na jednoho hráče za lidskou rasu, ale jako 3 to vypadá úplně ideálně. Takže tam je pěkný, jak ta hra s touhle expanzí může jako škálovat. Prej i solo, to stojí za to, to jsem jako neskoušel, to jsem neměl motivaci, ale 4, 3, 2 hráči, myslím si, že je ideální. Problém toho Kickstarteru je v úplně nehorázným poštovnění, který v základu je $35. A když někdo veme v tom Kickstarteru, tuším, i základ core hru, tak je na 50. No, takže už lidi jako přemýšlejí, jak to pomocí addonu a tak oživit, aby to bylo za tu nižší částku. Okay. Příjemná hra, pěkně se to hraje, určitě spousta lidí jako najde. Ty máš ten základ? Ne, nemám. Eklp má a díky němu to vpravení se do té hry bylo prostě pohodlný. A ta tabletop je fantastický, že právě nabízí tu možnost si to vyzkoušet. No, takže doporučuju. Můj apel je, víceméně nechápu, že se toho u nás ještě nikdo nechytil. Ta hra už vyšla před nějakou dobou, ten základ. 2 roky, jsem 2019. No a říkám si, že tady vychází jako spousta her a náš trh by tuhle stůl úplně klidně jako uživil. Myslím si, že dneska se vyprodá lecos a myslím si, že Austrálie by nakonec ten úspěch nějaký měla. Třeba by nebyl ten nástup tak rychlej, třeba by to nebyl nějaký jako mega prodeje, to nevím, to nedokážu odhadnout, od toho jsou tady jiný povolanější, ale myslím si, že ten náš trh by to unes.
Jako je fakt, že ta, je fakt, že Cthulhu věci jsou tu podle mě populární hodně, no. Já doufám, že se k tomu dostanu, že bych si to zahrál, no. Aspoň na té tabletopy radši, já jsem původně myslel, že to máš krabicový, takže bych si to s tebou zahrál v krabici, no. Objevila se příležitost elektronického hraní, tak jsem do ní jako schutí naskočil. Ukázalo se, že prostě ta hra má takovou pěknou dynamiku. Ona se dokáže ta partie protáhnout, ne, že ne? Jo, ty ve čtyřech hráčích, ty tři hodiny něco, tak to zkousne. Ale ve dvou hráčích to tempo je jako poměrně jako vysoký, takže okay. Fajn. Tak, čau Matěj, čau Vigvame. Jo, zdraví nás, čau. OK, takže si uděláme vlaječku. A můžeme skočit na další věc, souhlasíš s tím? Souhlas. Tak jo, takže máme tady Stationen Fallen. Tohle bude krátká novinka. Station Fall, o něm se tady párkrát mluvilo. Na Discordu, Jubcordu si ho můžete občas vyzkoušet, vždycky se tam navrhne nějaká partie. A tahle hra od Ion Games jde do Kickstarteru 24. pokud jsem nesplet termín, který mají na svým Ionním Discordu. Tady se sluší, myslím říct, že Station Fallu asi bude věnovaná zvláštní péče v rámci Jubcastu. No, asi jo. Furt je plánu díl s Pizinem, no. Který se podílí na testování té hry. Takže myslím si, že diváci se mají šanci lecos dozvědět detailněji. Ty jsi tu hru vyzkoušel, ale myslím si, že tohle téma by si právě zasloužilo odložit právě do toho. Jo, nebudem ani nic. Můžeš říct, já ti to tady nebudu manažovat. Ne? No já nevím, jestli nechceš, tak můžeš. No povídej. Jo, dovolíš mi to? Koukám do té krabice, kolik je tady těch her, ale nebudu tě o to ukazovat. Takhle, jsme domluvený, jak Míro říká, jsme domluvený s Pizinem, že bychom takhle ve třech, to bychom asi udělali onlineově, popovídali o nějaký spíš vývojové stránce věci, nějaký překlady, nějaký hry od Ion Games, Paxi a tak dál, Eklund. Pizin se nějak hodně angažuje vlastně v tom vývoji a spolupráci přímo s Mattem Eklundem vlastně na Station Fallu, dokonce dělal třeba typy na kartách, říkal, že dělá tak dále. A to uděláme teda jako samostatný díl, to se moc jako do klasického Jubcastu nehodí, to by byla škoda, takový rozhůrvek. A no a potom jsme si zahráli Station Fall, já jsem to hrál poprvý. A asi to nebudu nějak jako rozebírat do detailu, protože bych si to chtěl zahrát ještě minimálně jednou, abych nějak to posoudil. A navíc ta hra ještě pořád je v nějaké vývojové fázi, jak co se týče grafického designu, tak i jsem pochopil, že tam pořád upravují nějaký herní mechaniky. A přijde mi to... Takhle, asi po té první hře nejsem v takové extázi, v jaké jsem čekal, jak to kluci jakoby popisovali v rámci toho Jubcordu. Extázi toho, že bych jako vykřikoval oslavné ódy a říkal okamžitě jdem hrát znova, ale bylo to zábavný. Já jsem tam trošku tápal v pravidlech. Pizin ještě bude, co se týče práce jako v rámci deskoherní firmy a prezentátoru, bude muset zapracovat na svém skillu trpělivosti s hráčem, kterým vysvětluje pravidla a to. To ještě budeš muset Pizine trošku vypolišovat. Ale pokud pominu trošku problémky jako s chápáním pravidel a s ikonografií nebo prostě orientací se v té hře, tak mně přijde, že to jádro té hry je docela relativně jednoduchý, přístupný. Asi kdybych to měl označit takovýma těma nálepkama, který lidi jako chápou, tak mně to přišla taková party hra pro hardcore hráče. Jo, že rozhodně to není party hra v tom smyslu, ahoj, vy jste hráli prostě v životě jednu hru, Carcassonne, a tak to si dáme tu platu a to bude dobrý, bude to sranda.
Pořád jsou tam nějaký body, pořád je tam nějaký kombinování, pořád některý hráči přemýšlejí, co udělají a tak, co zahrajou. Ale na druhou stranu mi to přišlo docela jako odlehčený. Takový jako ta atmoška, to, že asi se to nedá brát vážně, protože tam věcí, které nemáte úplně pod kontrolou, je jako relativně dost. Hlavně to, že nehrajete za žádnou konkrétní postavu, ale máte tam tablo postav a vy vždycky, když jste na tahu, tak si jednu vyberete, kterou skorumpujete nebo ovlivníte a za ní hrajete. No a během jako další, během toho, než se dostanete na řadu, tak s tou postavou může dělat někdo něco jiného. No a já bych ti nahodil, ale nevím co. No. Děláš nějaký akce. No. A oni tě do toho házejí vidle. Že třeba, jako aniž bych rozebíral ty detaily těch postav, tak jedna ze stěžejních věcí, se kterou se tam operuje, je, že vy někdo chce u některé postavy, aby zemřela. A někdo u jiných, aby nezemřel. Je tam teda jedna drobnost, kterou jsme se dozvěděli až na konci, dost podstatná, že vždycky jako s tou postavou interaguje nějakým způsobem pouze jeden hráč a pokud z ní interaguje, tak z ní neinteraguje někdo jiný. To znamená, když vy u jedné postavy chcete, aby zemřela, tak v ostatním je to jedno. A to vy víte na 100%. Jo, ale jinak je to hra jako vlastně z Hidden Role, Hidden Identity, ale je to taky jako kombinační a musím říct, že přestože z té první hry jsem byl jako trošku rozpačitej z pravidel, tak vlastně po dohrání jsem si říkal, a jo, já bych si to dal ještě jedno. Takže se těším na další partii. Já jsem asi o nějakém jednom z těch prvních zážitků ze Station Fall mluvil a ona, jak se ta hra vyvíjí, tak ona prostě je po každý jiná. Člověk by to asi neměl nějak hodnotit, ale z toho, ta první hra Station Fallu, tam nás bylo snad 6 té partie a to byla opravdu partyovka, kde prostě Astrošimpanz tam krát věci, vyhazovali se lidi do vesmíru a podobné věci. A to je prostě fajn. Jinak je to takový trošku Nemesis, povotočený o několik stupňů, protože ta mapa je tam vždycky stejná. Nemesis se vám mění jako pod rukama při každém rozdání, ale tady je vždycky fixní vlastně ten board. A to, co se mění, jsou ty postavy. Těch postav je tam velký množství. No jo, a to je asi to nejklíčovější, že když člověk jako pronikne vlastně do těch postav, co umí, a po pár partích má přehled, co ty postavy dokážou, tak s tím asi nějak optimálně dokáže zacházet. Hmm. To nebrání ostatním, aby mu ty postavy nezabíjeli, jenom protože to mají za úkol. Takže tak. Já jenom k tomu řeknu, aniž bych se vyjadřoval k mechanikám, tak k tomu řeknu, že jsem zase po dohrání měl extrémně silný pocit, že se těším, jestli tou hru, ty jsi říkal, že ji asi budeš backovat. A tohle je přesně hra, kterou já bych zase chtěl hrát u stolu. Abych se mohl za prvý zeptat na ty pravidla a za druhý jako ten fun je podle mě i z toho, že to hraješ u toho stolu. Jo, takže jo, to je Station 4. Tak, taková mini vsuvka. Zdravíme zase všechny, kdo přibyli, je tu v chatu spousta známých tváří. Takže já už teďko máte smůlu, že už nejste ty první tří, ale všechny třeba Jakuby a Františky, tak zdravím. Takže polínko na hranici mi hodilo jenom pár lidí, jo? Přesně, za ten bod, tak dobře. Přesně. Každopádně Jakub tady píše, teď to bylo anoncovaný od 8 hodin, od 20 hodin, nebo jsem měl vlčí mhu. Hele, máš naprostou pravdu a víš, proč se to stalo? Protože já jsem už po tomhle tom týdnu úplně vyšťavený. A já jsem to dával o 6, že? Což je 18. Ale to je 8, tak jsem to dal na 20. Tak, nevím, ale... Přesně, hele, úplně mozek. A dneska jsem se hlavně soustředil na to, že musím změnit a nastavit správně ten čas. Tak jsem tam dal 8. 15. 8, 20. Chápete to? Prostě to se stalo, jako, co vám k tomu mám říct víc. Tak. OK, takže ke Station Fallu se určitě vrátíme, určitě vám dáme vědět, až se rozběhne 20. za 4 dny. 20. už. 20. No, to jsou 4. Nebo 24. 24.
24. Já myslím, že je to 24. Tak, každopádně Mirašovo otravování z Ion Games, které se, jak se tomu říká, zhřížili, zhybridnili se seriám Mother Games. Což ty po včerejšku jsem zjistil, že nekvituješ 100% až tak jako s povděkem. K tomu se ale dostaneme později. Tak tu máš další novinku. Co to je? Byla oznámená oficiálně hra Pax Shamuramat, což je o asyrský královně Semiramis. Nový Pax, o kterým se je tak jenom šuškalo, tak teď byl oznámený. Jeho hlavní... Super, exclusive, extra, yes, yes, oh yes. Právě. To se ti hodně líbí, že jo, že to oceňuješ, prostě tuhle hlášku, to si myslím, že Eklundovi doteďka fakt chybělo. Přesně. jak se tomu říká takovým tím hlavním tahounem toho projektu, je CEO Ion Games, Besime Ujaniková. Já si nemyslím, že pokud ty firmy jsou jako úplně jsou prostě nějakého většího rozsahu, tak že CEO, který možná doteďka to nedělal, takže bude jako nějakým jako velkým designérem, když člověk by se rád pletl, když ta hra se jmenuje Pax. Nicméně se mi začíná zdát, že tu značku, ten trademark, začíná Ion Games používat už na ledasco. Můžu udělat takovou metaforu, nebo takovou vizuální metaforu. Že ten Pax jako tady stojí, je trošku jako tady X, tady je A, to P je takhle dopředu a za nima stojí jako to Ion Games. Jo? Takhle jakože. Jo. Chápu. Zase mě hodit 6 hodin. Máš z toho takový 8? Ty hodit je 8. Máme co dělat, aby jsme se do toho správného času dostali. Máš z toho trošku takový pocit nepříjemný. Mám. Je to jenom pocit. Ta hra může být skvělá. Může být lecos. Nicméně už ta forma prezentace, která připomíná spíš to piu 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 u Dawn on Titan, už člověku jako evokuje něco, co úplně jako nechce dostat na stůl. A já jsem si přečet ten odstavec, který je tam napsaný, a tam je taková zpráva, když jsem si ji přeložil, tak ta nevyznívá úplně nejlépe. Od té Besime CEO tam je napsáno: přála jsem si vytvořit kooperativní hru, kooperativní Pax, ten už tady jeden je, která bude mým odkazem a díky níž budu mít příležitost představit významnou ženskou osobnost v tradici Pax her založených na historicky správných faktech. Já a všichni mý kolegové, keci prdy, dál. My God. Příliš nevím, jak tohle uchopit, protože... Ale víš, ale až tak daleko tady zacházet nechce. Ne, Semiramis, královna Semiramis, pokud jsem z Wikipedie pochopil správně, tak vládla přesně 3 roky. Od roku 811 před naším letopočtem až do roku 808. A to proč je významná, nebo proč je jako zapsána do historických análů, tak jsou vysuté zahrady. Já jsem se chtěla to zeptat, jestli to jsou vysuté zahrady týhletý holky. A existuje tady pochybnost... Který se nedochovaly. Tak, no, tak ono to s těma divama takhle prostě chodí. Ale existuje tady pochybnost, že to nevybudovala ona, ale vybudoval to její manžel, nebo prostě někdo jiný. Tahle královna je opředená několika legendama. Jsou přesně na té Wikipedii si můžete najít, že je víc variant těch legend. A já nevím, co tady jako budou za historicky správná fakta. Jako to, co je tam na zvracení, není to, že chce udělat hru o Semiramis. Prostě nemám problém, jsou hezký zahrady, že jo? To je hezký jako ty hry.
třeba Amethyst vlastně. Ale problém je tam toho slova, jako, že to je historicky korektní fakta. Hmm. Jako, co jsou to historicky korektní fakta, o, jak, z jakého období? Kolik to je? 3000 let? Ne, 8. století před naším letopočtem, nebo 9. No, takže skoro 3000 let. Jo, jo, jo. No, už jsem to řekl dobře. Jsem to řekl jako hodně, jo, rozumím, hodně korektně. Jo, jo, pořádku, pořádku. No dobře, tak nechme žít ve svém světě. Buďme rádi, že jsme se narodili, že ještě aspoň možná třeba pár let dožijem, aspoň v normálním. Jako tam mi jde i o to, že ty PAX hry, když jsme si tady nějak snažili shrnout o co je charakterizuje, tak jedna z těch základních charakteristik je, že to osobité uchopení té historie. PAX Renaissance, bankéři ovládají Evropu. V emancipaci prostě tyhle frakce se zasadily o zbavení světa otroctví. Jo, a tak je to široká perspektiva té historické epochy. Na poměrně jako velký, jako jak bude hodně akademický, geografický jako rozloze, tak i hlavně myšlenkový. Jo, protože emancipace je roztáhlá přes celý svět, přes jako obrovskou škálu různých hnutí, že jo. Ideologů, filozofů a přesně tak. Pax Renaissance, že jo, to je prostě celá Evropa a střední. Ze střed kultur několika náboženských, politických. Tady jedna osoba podle historicky korektní fakt 3000 let starý. Jestli se budou mezi sebou přetahovat, no nebudou, je to kooperačka, takže rádci, jestli budou tu Babylonii někam tlačit. Ale my alibisticky použijeme slovo našeho věrného diváka, ty vole, korektní to slovo mě děsí. Já myslím, že líp jakoby přesněji, a řekněme spisovněji se to vyjádřit ani skoro nedá. Hofej dneska fakt. Ale už ta první věta, ten způsob té prezentace dokáže člověka znechutit. Ale tak to prostě jenom. Uvidíme, tak. Hele, uvidíme, co z toho vypadne. Třeba to bude dobrý. Důvěra naše v hry původně od Ion Games po zahrání Danon Titan není vysoká, takže nás v podstatě může jenom mile překvapit. Nakonec to může být solidní eurovka, čertví co, a bude to mít prostě ve jméně PAX. Může být. Ale to stejně asi nechce. Trošku člověku kápne srdíčka. OK. Tak, hoši a děvčata na chatu se s námi nebaví, nemají žádný dotazy. Věci a témata zatím v nich nepodnítily oheň prostě diskutovat, takže my tady podnítíme velký oheň, protože ty si ten oheň zažil na vlastní kůži. Minulý týden. Dokonce předminulý. Jo, předminulý. Ale jsi to tam nalezl. Minulý jsme nalezl. No, minulý týden to bylo. Myslím, že minulý. A to je oheň budování ekonomického impéria na Dálném východě. Firma, která ve výsledku ovlivnila čtvrtinu obyvatel celé planety. Nějakým způsobem s nima interagovala od Číny až po Ameriku. A přezdívá se jí John Company. Second edition. Tak, Colvero se rozhodlo, že unifikuje svoji trilogii říší. Myslím, že to sám nazývá Empire Trilogy. Mm-hmm. Unifikuje nebo uzavře? Mě to unifikuje, jak to říct. Jo, jako zabalí se to do zpracování. No, zpracování. Zabalí se to do stejně velikých krabic, dá se tomu nějaká podobná fazonka a vyčistí hry, který vypustil do světa, udělá jim prostě luxusní druhou edici. Mm-hmm. První takovou hrou byl Pax Pamir, Pax Pamir druhá edice. Povedená hra. Druhou hrou, která je teďko na přetřes, je John Company. Mm-hmm. První edice vyšla česky a můžeme za to být jenom vděční, je to zajímavá zkušenost rozhodně. Mm-hmm. A třetí hrou by mělo být, myslím, že to je o obchodování s Čínou, ale zase tam zasahuje ta východoindická společnost. To jsou ty objevý, Infamous Traffic.
A to je asi nejstarší hra, ne? To je nejstarší, ta je vyšla u Holandspiele, což je taky firma, který bychom se jednou možná mohli tady věnovat. A ta hra je totálně vyprodaná. Myslím si, že pokud si ji chcete zahrát, tak máte příležitost na Tabletop Simulatoru, tam myslím je modul. Ale tyhle hry jako už jsou tak hezký, dospěly do takové fáze a Pamir to jenom dokazuje, že takovou hru prostě chcete mít na stole. A toho Pamiru se povedlo to, že ta hra je krásně čistá, přístupná. Prostě takovou hru prostě člověk jako chce mít a ona je teda drahá, řekněme, nebo ten, to, co je v té bedně, si se zaplatí, jakoby. Ale prostě je to hra, která, s který vám zůstane pěkný zážitek a potěšení oka. Nebyl to palec? Trolí palec nedostal náhodou? Něco to vše, on to dostalo všecko možný na různých kanálech a já to nechci říkat, protože bych určitě zase splet. Tady můžeš splet, ty podívej se, oni přijdou v 6 a má se natáčet od 8. Co se týče John Company 2. edice, my jsme si ji zahráli na Tabletop Simulatoru. Mm-hmm. Já jsem byl zvědavý, jaký jsou tam změny. Těch změn je tam poměrně dost, co se týče herního plánu a toho, jak se chová ta Indie jako taková. On pod tou slupkou je to zase ten John Company. Pořád je tam přetahování o pozice, dáváte tam svoje, umisťujete svoje potomky na výhodné pozice, snažíte se vysmlouvat si, uplatit někoho, aby vás dosadil na nějaký výhodný post. A když odejdete do důchodu, tak si koupíte nějaký pěkný panství. A už to nejsou trafiky? Jsou to trafiky, říkejme jim panství. Říkejme jim panství, myslím si, že to byl výraz i v první edici. A my jsme tomu jako přezdívali trafiky, protože... Já bych tomu říkal šolich. Tak, pár principů se tady změnilo. Když začnu třeba právě u těch panství, u těch trafik, když tam umístíte jednoho člena svojí rodiny, protože odchází do důchodu, tak za ty nákladnější panství musíte každý rok, myslím, že je to každý rok, nebo každý toho další, každý kolo herní, tak musíte zaplatit jakoby údržbu toho panství, jinak on vám vypadne. A to je problém, protože to jsou herní body, nebo vítězný body. Co se tam změnilo, ta úplně první změna, která každýho třískne do očí, tak je mapa Indie. Indie je na herním plánu přetištěná a máte jakoby přehled, co se kde děje, jak ty regiony spolu souvisí, jak spolu sousedí, protože to v té první edici nebylo tak zjevné, kde regiony byly představeny jenom kartama. Další z věcí, které se změnily, jsou, že vy si tam třeba můžete kupovat dílny, v kterých se vyrábí, pokud ta Indie zrovna nefunguje, nebo si můžete kupovat loděnice. To bylo i v první edici. Ale tady ke každé té dílně, kterou máte v Anglii, nebo k té loděnici, z které jde ta loď, tak dostanete kartu. A u ní jsou prostě nějaké vlastnosti, stoupají finance, klesají a tak dále. To flow té hry je pořád víceméně stejný. Zatím podle té partie, kterou jsem okusil, která byla ukončená po dvou kolech totálním propadákem ve prospěch Indie, tak nejsem úplně přesvědčený o tom, že tahle edice nějakým způsobem ruinuje tu první edici. Já si myslím, že ty dvě edice prostě, jo, nejsem schopen říct, že tahle edice by byla lepší. No. Je jiná, dělá ty věci jinak. Co je u ní výborný, je úvodní setup, kdy vy dostanete vylosované kartičky a na nich je napsáno, kde jsou vaše počáteční posty. Případně kolik máte do začátku peněz a takovéhle věci. Ten úvodní setup jedničky Johna Company takový není, ten je takový nebohrabaný, háže se tam kostkama a tak. Ale nemám z toho pocit, že by to byl ten rozdíl Pax Pamir 1, Pax Pamir 2, kde
Pax Pamiru 1 byly nějaký věci, které tomu vadily, které byly třeba neohrabaný, a v Pax Pamiru 2 se jako vyčistily. Asi se oba shodneme na tom, že Pax Pamir 2 je jako vyčištěná hra, že tam není asi co moc ladit. Tam, kdyby se ještě něco odebralo, tak ta hra přestane existovat pomalu, jako, co se toho týče. U toho Jana Company ten pocit nemám a zároveň já jsem pro jistotu vzal první edici sebou. Já jsem chtěl zmínit jednu věc a ta se týká herního plánu. Když si tady připomeneme John Company první edici, tak to, co se mi na té hře hrozně líbilo, bylo to, že celá ta společnost fungovala tady. Tady bylo jasný, když mám ty kostičky, kde máte loděnici, kde máte fabriku, která vyrábí ať už zboží nebo zbraně, kde kdo je na nějaký pozici. Všechno se to odehrávalo na tomhle tom plánu, uzavřený systém té firmy. A v té druhé edici je to řešený tak, že třeba místo loděnice dostanete kartičku do ruky, ta se někde válí ve vašem herním prostoru. A musíš čumět k tomu hráči. Musíte čumět k tomu hráči. Není to tak jako přehledný, tady prostě kouknete a vidíte, kde kdo je. A to se mi na tom hrozně líbilo, že tohle je ta firma a to okolo je ta Indie, která pro tu firmu byla prostě zajímavá jenom v tom, že ji mohli jako vykořisťovat, ale v té firmě se dělo, nebo ta hra popisuje tu firmu a jak to v ní jako bopnalo nebo kvasilo, že jo, ty úplatky a co to bylo za bordel. To přišlo přehledný. Mně se to líbilo a mně se líbily i ty karty těch regionů. Který vlastně ta Indie v této verzi je řešená kartama, které se tu vykládají. Tak já je nebudu, i když já jednu si dovolím vytáhnout, abych ukázal něco, co v té druhé edici, buď jsem to nepochytil, anebo to tam opravdu není, co mi přijde, že v té druhé edici chybí. A to je, tady vemu jeden region, třeba tady Bengálsko. A co se mi na té kartě, která představovala ten region, líbilo, bylo, že když ten region byl samostatný, tak fungovala tahle část karty. Když byl v područí nějaký říše, tak fungovala ta nezakrytá část té karty. A když se tomu regionu nedařilo, tak se takhle otočil a fungoval zase jinak. Tady s tímhle s tím museli být spojený určitě nějaký rešerše, nějaký průzkum, jak ty regiony se chovaly, za jakých okolností. A tohle já v té druhé edici momentálně nevidím. Tam mapa je statická. Přesně. Jsou tam nějaký dodateční věci, že si můžete z těch regionů najímat armády nebo vojska, který náleží tomu konkrétnímu regionu. Nejsou to britský vojáci, ale jsou to z toho regionu. Vy si je můžete jako koupit na svou stranu a takovýhle věci tam jsou. Přijde, to už je jako detail. Ale není tam tahle stuha, podle který se rozmisťují pozice. To tam funguje taky trošku jinak. To pořadí je tam jiný. Tady bylo fantastický to, že stuha říká, jak se obsazují pozice, kdo je jakoby za co zodpovědný a kdo dosazuje koho. A tahle červená linie zase říkala, v jakém pořadí se hraje. Tam ta linie je jednodušší, ale asi je to zvykem na tu první edici, tady tu přehlednost mám jako větší. A ještě je tam jedna věc a ta je poplatná spíš tomu, co dneska si žádá Kickstarter. Myslím, že na té stránce to možná uvidíme. Je to blbost, jo? Je to taková ptákovinka, mělo by to jít na mapě, nevím, jestli bude někde, věď trošku, vejš? Jo, to je ono. Figurky, myslíš? Tady jsou takový, já nevím, co to je, budovy s vlaječkama. A ty označují sílu regionu. Když je ta budova vysoká jenom jeden, výška jedna, tak je to síla jedna. Když je to vysoký dvojnásobně, tak je síla dva.
A prostě výška tohohle z toho, týhle komponenty říká, jak je silný ten region. A teda, no, dovedu si tu přehlednost představit jinak, když se podívám na ten Pamir druhou edici, přesně vím, kde co je, jak je co vysoký, nemusím se na to takhle koukat z boku a tak. Možná to bude fungovat reálně dobře, ale má to na sobě takový ten pel toho Kickstarteru. Když kouknu na figurku slona, tak ta si ani nezaslouží pomalu komentář. To jsme nepoznali, že je vlastně slon, jsme si říkali, že tam jezdí nějaký kvádr po mapě. Hele, tady v chatu tvoje povídání komentujou lidi například tím John Company, hra na rozhádání lidí, velmi frustrující zážitek. Přesně tak to má být, no, takhle to je a kdo to neunese, tak to nemůže hrát. Přesně, no. To je stejný jako v Pax Pamiru, kdo neunese Kingmaking, tak ať ho nehraje. Prostě to je, ta hra je na tomhle tom principu skoro až jako postavená, že někdo, že ten k tomu kingmakingu tam dochází a prostě nedá se s tím nic dělat. Myslím, že David Hanáček to specifikoval tak, že jo, to je nejlepší, když si ke stolu sedne 6 alfa hráčů a ty se tam zhádají do krve. Lidi zkušený prostě z TIčka a takovýhle her, ty to nepřekvapí, jo? Ty jsou splachovací, po té partii ví, že to byla jenom hra a že teďko jako jsou naštvaný, OK, ale druhý den si to pomalu můžou zahrát znova. No, ale konfliktní to jako konfliktní prase, je to jako hodno, jedna z nejkonfliktnějších her, co jsem asi hrál. No. Martin Šimek píše, čau Martine! To tvrdí jenom lidi, co chtěli od ředitele obchodu peníze pro svého guvernéra a nedostali nic. Já už si ty akce nepamatuju. Tak to taky ty tam může být, no tam prostě ty konflikty vznikají přesně jako v ty... To je prostě simulace té firmy, no. Záleží, jak se s kým kamarádíte, jak komu sednete a může to být tak, že my jsme se prostě pohádali s Kutym, že jo, a prostě každý měl o chodu firmy úplně diametrálně jiný představy. Varouk píše, horší než teď to nebude, to budeš muset počkat na Oscara, my s tebou nebudeme jako tady zápolit. Já musím říct, že horší než teď to nebude, protože mě v obě ty hry přišly jako TI i John Company mi přišly jako dost super. Teda. Ale TI je jednodušší než John Company. Ještě bych k tomu zmínil jednu věc, jakou si tu hru uděláte, na jakou skupinu natrefíte, takový to budete mít. Co ta vaše partie, jako jaká, máš k tomu něco? Nebo to nechceš jako... U té naší partie se projevil ten efekt, že jeden z hráčů tu druhou edici znal, že už měl asi dvě partie odhraný. A ono je to na tom znát. Já jsem to viděl tu druhou edici poprvé a ačkoliv to ty základy má stejný, tak člověk prostě k tomu přijde, čumí a má pocit, že hraje jinou hru. Že je to jiná hra. A oni se tam ty věci jako dějou stejně. Ale kdy já hrál John Company naposled, jo, to bylo, když to bylo otevřený, to byl květen. Ne. My jsme hráli potom s herní skupinou, já možná jsem ho hrál 5x, ale když to bylo o prázdninách, no tak to už je prostě půl roku, více jak půl roku, někdy možná na podzim, to by Martin Šimek mohl vědět, kdy jsme hráli naposled. A já už taky nepamatuju ty všechny kličky, které tam může člověk udělat, protože tam se ovlivňují věci, které vám na první dobrou jako nejsou úplně jasný. A když tam jsou jemné pravidlové změny, no tak se to všechno trošku posune. No a to prostě jako, takže ta první partie dopadla tak, že to bylo zkušenější hráč ovládnul. A já jsem byl i rád za to, že ta hra vlastně je krátká, že jsem si k tomu čuchnul a jako nepřetahovali jsme se třeba do 2 do rána. A v tomhle případě jsi backoval tu druhou edici? Nebackoval. Nebackoval jsem a myslím si, že to pas. No. Co si myslíš o tom grafickém zpracování? Mně se nelíbí. Já s ním nejsem spokojený. Takhle, jo, ty myslíš ty karikatury. Asi jako je mi to víceméně. Mně se hrozně líbí ta krabice té první edice. Ta hra řve každou svojí částí, že je jiná. Tady to už křičí, že jsem součástí série. Nemyslím si furt, že je to
ta vyčištěná věc. Mm. A jsou tady optimistické hlasy nebo hlasy vybízející k optimismu, že ještě mají spoustu času, než to půjde do printu a ještě se to může vyčistit. Pak Spamir, druhá edice, když byl poprvé na Kickstarteru, tak to jediné, co se vyladilo, už byla jenom grafická podoba. Hmm. Nic jiného už se naladilo. A tady bych řekl, že grafická podoba s těma karikaturama, tak ta je hotová, ta už se podle mě měnit nebude. A mechanicky nejsem přesvědčený o tom, že se do toho šáhne. Ale třeba Jedle říkal na Discordu, že to zahráli potom ještě jednou, že s tím byl jako spokojený, že mu ty věci jako dávaly smysl, že to bylo jako v pohodě. Já když jsem viděl, kolik najednou se válí bordel okolo toho bordu, jsem si říkal, ta první edice byla v tomhle tom hrozně čistá. Jo, je tam jedna zajímavá věc, když s někým vyjednáváte a on si od vás může chtít nějaký peníze, dost často. No, to bývá hodně zajímavá situace. Nebo od vás chce kostičku, příslib. A tady v tom, tady v té druhé verzi, to bylo nahrazené směnkama, který znáš třeba z TIčka, kde vy tomu hráči dáváte nějakou vlastnost. Jako akci, kterou na tebe může pak zahrát. Nebo kterou může, nějaký pravidlo, který díky té směnce může obejít. Jo. To je sympatická změna, bez pochyby. Ale nejsem prostě přesvědčený o tom, že je že tam to hru vylepšilo. Nevím. No. Já tady šáhnu nejdřív úplně na konec chatu a Varouk píše, bez takto fitable Fox in the Box vydá česky. V tomhle případě teda, já mám pocit, že John Company kvůli i tomu, v jaké době vyšel, takže to nebyl asi úplný jako prodejní trhák no. pro Fox in the Box. On nevyšel do dobré doby, protože no. to je hra, která vyžaduje lidi u stolu a když se to těm lidem zakáže, aby u toho stolu seděli, tak je to blbý. A na tom tabletop simulátoru, no to je... Já mám pocit, že možná se pletu, ale John Company a Pát nebes ještě víc utrpěli jako hodně a že to jsou zrovna ty hry, které asi David jako, nemyslím, že ho zklamaly ty hry, ale asi čekal, že proniknou trochu. Pát nebes hlásil David, že se blíží vyprodání. Fakt jo, takže což je, dobrý. Je možný, že naše práce k osvědě ohledně coinu, možná to jako zafungovalo. U toho John Company, ty jsi to tady zmiňoval minule, už je dneska těžký doporučit hru, která není vyprodaná. Že nakonec se asi fakt prodá všechno. Prodal se BIOS Genesis, kdo by to jako tušil, no, kdo by to čekal. Jsem pořád překvapený tím, že ten Pax Renaissance první edice, co vydal Fox jako svůj, myslím, druhou hru, že není vyprodaný, je to, jako nechápu to vůbec. Když se vyprodala už i Megafauna. A ono to takhle dopadne jednoho dne i s tím Johnem Company a až tady bude zase hlad, tak se šáhne po tomhle. David říkal, že když ta hra bude jako opravdu super, tak prostě po ní skočí. No. To, že já nejsem přesvědčený o tom, že je to takovej skok, ještě neznamená, že ten názor poučeného okolí nebude jiný, jo? Jako Niemand v tomhle tom směru. Tak, Myší Bobek pozdravíme explicitně, protože on nás hezky pozdravil. Zdar Cloudy, ahoj. Zdar Aleši, čau, že je rád, že nás stihl živě. My jsme rádi, že jsme tě taky stihli Bobku živě. Zdraví. Na zdraví. A říká, že to hrál s Cloudym a první edici viděl poprvý a hned schytal Chairmana a než se stihl zorientovat, tak to ten zkušenější hráč u stolu ukončil po druhém kole. To byla ta partie, co jste hráli? To byla ta partie, co jsme hráli. Jo, tý nový edice. Doufám, že píše a první edici jsem viděl poprvé a hned jsem schytal. Ne, no, tak tady asi píše asi o zkušenosti s první edicí. No, to asi nemusíme jako pitvat, ale prostě ta hra taková je. Ale tady myslím, Myší Bobek schytal Chairmana v téhle partii. No. Taky. Jo, myslím, že to tak bylo. Ok, hele, asi můžeme odplachtit od John Company. Uzavřel bych to s tím, že Colverl jede, protože vybraný 600 tisíc dolarů na Kickstarteru u tohohle typu, řekněme, nemainstreamové hry, ať už si o té druhé edici myslíme, co chceme, je jako velká paráda. A můžeme se přesunout kliknutím tady na timestampíček na něco dalšího.
No, a co to bude? Zůstaneme u lišky. Zůstaneme u lišky. ještě jako... Ale ty jsi nějaký jako dealer? Ne, vypadá to tak. No. Prostě mě ty hry jako od lišky chytají nejvíc. I když jako posledních... Když vemu poslední měsíc, tak jsem úplně mimořádně nadšený z Mikro Makro. Praga to mě... No tak dobře, Praga. Zase zpátky. to mi ujelo. Ale Praga je skvělá hra. Ať už vyšla v angličtině jinde, anebo v češtině u lišky. Praga je vyprodaná, mimochodem. Ano. Což je jako super. A předpokládám, že vzhledem k tomu, že se vyprodala takhle rychle, že jo, protože ona přišla před Vánocema, česká edice, a tak si myslím, že dotisk nás asi nemě. Myslím, že to bude, někde jsem zaregistroval něco do Vánoc, jakože na vánoční trh by měl být dotisk připravený. Neříkám tak ani tak, ale na má slova dojde. Zombie Teens, jo, to mě mimořádně chytlo, protože do toho může člověk zainteresovat rodinu, takže jako to bylo super. I když, musím říct, Zombie Teens jsme opustili na chvíli, protože jsme se prostě dostali do fáze, kdy to bylo už hned přežití těžký. Jako, když prohraješ, nevím, 5-6 partí a vidíš, že to zoufalství končí, že s tím nic neuděláš, tak to jako nemá ten zábavný potenciál. Že jsme si jako odsouhlasili, že slevíme z těch pravidel, které tam nastoupily, a vrátíme se o pár kroků, aby jsme tu hru mohli si zase pohodově hrát a objevovat další věci. Takže pokud máte tuhle tu frustraci se Zombie Teens, vždycky ty kartičky zombíků jdou obrátit na tu normální stranu, tak to udělejte. To je dobrý tip. Není důvod se mučit tím, že všechny ty pravidla, které jsou tam přidané, to, jako, nemáme to jako téma, vůbec to není scénáři, ale já si myslím, že to Zombie Teens je známka. Tady to vadí. Ne, že Zombie Teens je jako... Ten koncept je ten koncept super. Boží. Vy jste odehráli i Zombie Kids? Zombie Kids máme odehráno s tím, že na konci se zase dostane nějaký dárek. Po něm už jsme nešli, protože on vyžaduje něco, co jsme nebyli schopni naplnit. Jsou variabilní počty hráčů a tak. A to už, jako, to už vyžaduje nějak si to organizovat. Do toho jsme nechtěli, do toho jsme prostě nešli. Zombie Teens, stejný model. Já jsem o tom psal, že ta hra ve svý podstatě je hra na jedno, dvě zahrání. No určitě, jo. A po dvou zahráních prostě přijde něco, co tu hru oživí tak, že to je zase trošku jiná hra a zase je to hra na jedno, dvě zahrání. A pak přijde zase něco, co vám to otevře dál. Právě proto, když se s tou hrou jako moc mučíte a nejde vám ten progres tak, jak by měl jít, tak to není ono. Hrajete furt stejnou hru a ta hra byla na jedno, dvě zahrání. Jo. A co je na tom ale skvělý, je ta modularita. Že to není o tom, že jenom vlastně ta hra roste těma přidanýma pravidlama, ale ono se předstane, když ty pravidla uberete. Sestoupíte trošku níž, snížíte si tu laťku. Podle mě je nehratelná ta hra. V nějaký fázi se dostane do úplně nehratelné fáze. Podoby. Ale kdykoliv můžete nějakou věc odebrat a ona nestratí. Ona je to hra na 10 minut. Jestli kdybyste to prohnali AIčkem a to zjistilo, že nějaká mechanika začne být porušená, myslím si, že to tak teda není, ale je to o náhodě do určitý míry. No, vy si tomu prostě pomůžete, že to zlehčíte, má to být rodinná hra nakonec. No. A cílem asi u rodinné hry je zábava. To si budeme povídat. Co bylo jsem Zombie Teens, jsou super. Přináší to ty dárečky. Jo, je to... Ten komiks, který tam přidali oproti Zombie Kids, to je fakt super. No. A, ty achievementy tam, já mám pocit, že to je jedna z her, kde ty achievementy fungují fakt jako achievementy. Prostě nejenom kvůli tomu, že tam lepíte ty, ale jakože se snažíte, že oživou vlastně ten způsob toho hraní. Těšíte se na to, co dostanete, prostě to jsou Vánoce. Každá obálka jsou, jako, co tam přijde, tahle je nějaká tlustší a tady bude něco. No prostě to je paráda. A Mikro Makro, tak to je jako, to je tak luxusní záležitost. Se vytáhne na stůl a zapojíte do toho i lidi, který byste netušili, že se do toho můžou zapojit. To je jako na tom obdivuhodný. No, takže tohle jsou, jako ne,
to směřování u té lišky je asi daný tím, že mě prostě baví ty komplexnější hry, ale na té ty rodinkovky jsou prostě taky fajn. Hele, já ti ještě rozkopu tvůj jako precizně připravený scénář. A zeptám se tě na jednu věc, která mě přišla úplně super, a to je tvoje RPG hraní se svým 9letým synem, kde ty si nikdy v životě RPGčka nehrál a on taky ne. No, tak zkus tomu něco říct. No, já jsem koukal na tvůj díl o Ironsfornu a ty jsi byl jako neuvěřitelně nadšený z toho. A mě se tam vlastně... To mimochodem pro ty frflaly, který tvrdí, že jsem v poslední době nebyl z něčeho nadšený. A mně se tam hrozně líbilo to, co jsi vyprávěl o tom směřování toho příběhu. Toho, že ty si hodíš těma kostkama, aby si jako určil, jak to dopadne, ten tvůj krok, ten move. A já jsem si řekl, to je mechanika, s kterou se jako dá skvěle prostě pracovat. Udělá se, řekněme, nějaká mikropovídka a udělá se z toho takový ten, jak ono se to jmenovalo s horníčkem, teleautomat, nebo co, jak se to větvil ten příběh. Že tam volali diváci a říkali, kam to má pokračovat. Nemyslím teďko kuřátka, který se vždycky vrátil do toho samého bodu, ale ten film, který šel na výstavě v Montrealu, tak to je ono. No. A tam jde o to prostě si rozesadit, kdo má jaký role, aby když se na tu situaci, když ta situace se k tomu přibyta postava reagovala správně, řekl jsem si, že by bylo zajímavý mít nějaký trigger, který prostě tu hru jako probudí. Udělali jsme si půlhodinovou partii, která byla právě řízená těma kostkama a bylo to super. Já nevím, jestli mám odpověď právě děj, to si řekni ty, ale já jsem ne, z toho byl nadšený. Asi děj možná nemusíš vyprávět, protože koho zajímá to. Děj, tak jděte na Jupcore, tam ho v solo sekci RPGček si ho popsal docela a jsme se o tom nějak bavili. Ale to, co mi přišlo super, spíš ten koncept, jako jak jsi to pojal, protože ty si ve skutečnosti nehrál podle Ironsworn. No vůbec, vůbec. Asi vůbec, protože no, já jsem neměl žádný... Hrál tu myšlenku jako geniální, kterou ten Ironsworn má, si využil, ale spíš jako pro lidi, který... Jak si to pojal, když nejsi RPG hráč, máš kluka, který to nikdy nehrál, je ještě relativně malý na složitý pravidla, a nepoužívali jste pravidla, tak jak jste to hráli? Jako? Já jsem byl ten PJ, by se tomu řeklo, měl jsem připravený nějaký setting, kde se to odehrává a vždycky, když se kluk, který byl hlavním představitelem té hry, rozhodl něco udělat, tak na základě vždycky si hodil těma kostkama dle modelu Ironsworn. Nejeli jsme žádný staty, vůbec nic takového. Ten herní koncept byl připravený na tom, že uprostřed té hry se probudí nějaký zlo a celá ta myšlenka byla o tom, že s ním nebude bojovat, že nic takového jako nepřijde, protože jsem vůbec jako nevěděl, jak by se s něčím takovým mohlo bojovat. Předtím se mohlo utéct, nebo se tomu mohlo podlehnout, mohlo se stát vlastně cokoliv. Ono to mohlo dopadnout strašně nudně. Naštěstí to dopadlo špatně, takže to bylo jako i zajímavý s tím koncem. On mohl prostě jenom, nebo je to o tom, že si někde zapomněl kladívko a musí se pro něj vrátit. Ale mohlo to dopadnout tak, kdyby to dobře naházel, že by jenom ve tmě prošel relativně zajímavým prostředím a vůbec nic by se mu nestalo. Zalez by prostě normálně do postele a ráno by se probudil šťastný. Ale tím, jak mu ty kostky občas hodili ty klacky pod nohy a občas to bylo v pohodě, tak tím se dala ta povídka vlastně směřovat k nějakému vyvrcholení nebo k nějakému alternativnímu konci a tak dále. Takže měl jsem definovaný prostor, kterým se to odehrává. Ten prostor relativně... Časově definovaný, to znamená, kdy se jaký věci stanou. Hlavně prostorově. Hlavně prostorově, protože to prostředí prostě celkem dobře znám. A já jsem věděl, když si kluk zvolí, že v tuhle situaci udělá něco, tak jsem ho vždycky nechal hodit a... A až podle hodu si se opravdu rozhodnul. Neměl si to rozhodnutý jako dopředu, ale... Řekl, že chytne za kliku dveří, tak si hodil, co se stane. A teďko, když hodil špatně, tak jsem mu řekl, hele, tohle ani nemá smysl zkoušet, musíš jít k jiným. A když za ně vzal, tak ten hod byl dobrý, takový průměrný,
Tak to vyprávění se odehrávalo v tom smyslu, že jsem řekl, stačilo by jim málo a už by to šlo. Hmm. Takže on se musel jako porozhlídnout, jestli by něco jako nenašel a tak. Takže... A vy jste házeli 2 desítky proti 6. Jo, no, tak jo. Blbě, no. Ne, tak to mi přišlo trošku hardcore. Prostý, jo, já jsem nevěděl, že, nebo věděl ty staty, že se tam nějak přičítají, ale mně to právě přišlo, že tou 6 se háže proto, aby se to víc jako bortilo, jo. No a tohle je jako hodně hardcore. To musíš být rád, že všechny nebyly totální misi. Hmm. OK, hele, mně to přišlo úžasný, koho to zajímá, tak je to vlastně takový teaser na Jubcore do té naší sekce o solohraní, která není jako nějak divoce živá, ale jsou tam zajímavé věci, ale jedna z posledních příspěvků je, že tam Míra popsal to hraní a teda musím říct, že za mě je naprostá bomba na to, že RPGčka nehrál, tak si myslím, že mu to můžou jako spousta lidí závidět a jeho malýmu spousta spolužáků závidět. Takovýho tatínka. Ještě jednu inspiraci, a teď už zabrousím jako úplně mimo. Jo. Odkaď tohle to přišlo, začal jsem do něj trošku hustit fuglarovky. Hmm. A po přečtení Záhady hlavolamu viděl i ten seriál, který jako 60, myslím, že 62. Ten je přísný. Já ho doporučuju, pokud ho neznáte, tak ten jako nese srovnání jako s jakoukoliv seriálovou špičkou. Já si myslím, že to je prostě paráda. A co se týče dětských seriálů, což je mimochodem věc, která úplně vymřela, no, když pominu takové blbosti, jako jsou nějaký Vláčky a Animáče a tak, tak co se týče dětských seriálů, tak je to jako úžasná záležitost. Hmm. A právě ta na tohle to vede. Řekněme, takový to prostředí, to neznámo, kde ty kluci musí jako něco vyřešit, něco vypátrat. Tak to mě inspirovalo k tomu, že bychom se měli vydat i tímhle s tím směrem. A když jsem viděl ten systém toho Iron Sworn, tak jsem si říkal, hele, to ono by to mohlo být brančovaný, ono by se to mohlo větvit, tak to udělejme takhle. A co pro tebe? Jaký to byl zážitek pro tebe? Já jsem to viděl na těch jeho očích, jak on je v některých momentech jako úplně vyděšený, jak mi to hltá a už se vžívá i do té role. On je to moc krátký na to, aby to bylo úplně jako, že by se úplně do toho přetavil. Musí to být taky relevantní k tomu věku, já si myslím, že ta půl hodina jako bohatě stačila. Hmm. Ale o to bylo intenzivnější. A... Hmm. Takže když jsem viděl o tom ten strach v očích, tak to jsem si řekl, ještě přidám. To bylo výborné. Tak... Martin píše, Záhada hlavolamu, tu jsem měl pocit, že by to šlo snad předělat na dospělý špionážní thriller. Hele, Záhada hlavolamu, kdo to nečet, si myslím, že pořád skvělá i teď. To jako já jsem na tyhle dobrodružní věci nikdy nebyl úplně stavěný. Foglarovky jsem měl docela rád, ale ta trilogie celá, on to pak vyšlo jako knížně jako celá trilogie, protože to je Záhada hlavolamu, Stínadla se bouří a ta třetí nevím. Tajemství velkého vonta. No. To fakt, jako já z toho mám úplně, to je jak jsou populární třeba RPGčko Vampire the Masquerade, tak já z toho úplně mám takový, já jsem Prahu neznal v té době, když jsem to četl, když jsem byl malej, že jo, do Prahy jsme jeli park a já jsem měl z Prahy přesně ten pocit jako úplně takovýho toho temného dark světa, taká ta alternativní vesmír, ve kterým se odehrává vlastně Vampire the Masquerade, tak to už dávno udělal Foglar. Takže to furt doporučuji. A jinak, kdybyste, teda Foglar, kdy já jsem si přečet teďko pár kapitolek. Jinak to RPGčko, co hrál Míra, teda se neodehrávalo tam, to se odehrávalo ve Florencii. Ale když jsem otevřel tu Záhadu hlavolamu, tu knížku, je to napsaný skvělým jazykem, který krátký věty, jo, tak jak tak jak to má být, hrozně to jako odsejpá, je to paráda. A teďko co jenom, ten furčí zdál a dál. Tak a teďko jenom možná se nabízí doporučit, no už je to tady, nečetli jste Prašinu, přesně, nakladatelství Paseka vydává teďko sérii Prašina a tam je taky něco jako Stínadla, tam je nějaký temno, který se jako šíří, který má nějaká prázdnota, teď nevím, teď si nespomenu, a něco, co je má pohltit a ty děti to řeší. Takže knižní série Prašina, to pro fanoušky Foglara, nebo ty, co si pamatují Foglara z dětství a chtějí něco podobného přinést dneska, kde už se asi používají i mobily a tak, ale ona ta Prašina, ten, pokud vím, tu elektriku vypíná, tak Prašina se nabízí. Hele, když jsme zabrousili teda do kulturního vyptínka, já jsem rozposlouchal teďko Verneovku, namluvený 20 000 mil pod mořem. A musím říct, že zaprý chápu, proč jsem to v té době nečet, když jsem se k tomu, my jsme něco doma měli, když mi bylo prostě asi 10.
A moc mě to nebaví. Přijde mi to, jak kdyby akademik napsal... Já chápu, proč v té době to bylo dobrý. Už trošku míň chápu, že to jako lidi tolik žrali, ale možná to bylo prostě pořád jako, že těch dobrodružných knížek tohohle typu před, za Komančů nebo na přelomu prostě těch 90. ještě nebylo jako tolik, takže do té doby v podstatě té fantasy literatury nebylo moc, takže tady byl asi Tolkien a pár věcí. Ale mně teda už to přijde teďko fakt jako totální nostalgie, plná popisů, neskutečně dlouhých věd, kde vyjmenovává, teďko jsem tam čet, byl expertem ve všech rodech, čeledích, pod třídách, pod rodech, pod řádech a takhle to šlo jako dva řádky. Ale já, Žela Verna budu hájit, nemyslím si, že, no takhle, já nějak nezdílím pocit, že by to potřebovalo přepsat do nějakého rychlejšího stylu, ale to se stalo, Ondřej to přepsal několik bych dní, něco takového chtěl, ale že by, to aby to bylo nevím. Svižnější, vyčištěnější a tak, myslím si, že pět knih se takhle přepsalo, jo. Já si myslím, že to je dílo 19. století, je to prostě jiná forma a že to naplňuje tu škatulku vědecko-fantastického románu, kde když byla nějaká ta znalost, tak se tam z ní ten autor chtěl vypsat. A třeba ten úplný ostrov, pokud vím, tak tam se veli, asi na třech stránkách popisuje, jak se vyrábí nitroglycerin, spiritu a podobně. Ano, a je to tak, no, oni tam vozí nějaký ledek a takovýhle, sbírají to tam, teď se ty směsi dávají dohromady. A já to akceptuju, jo, já ty knížky už samozřejmě nečtu, takže vím, že by to asi drhlo, ale myslím si, že oni, jak to byla ta doba, kdy každou chvíli byl nějaký objev. A byly neprozkoumaný krajiny, teď tenkrát byl dobrodružný. Ne, hele, o tom jsou vůbec nahrát. Jako v té době to dávalo naprosto. A že se z toho jako chce vypsat. A myslím si, že za možná, hele, tak teď už jako, teď to je fabulace úplná, že za minulýho režimu, kdy byly ty světy v obrazech a tak, kde se lidi mohli dívat jenom opravdu na těch fotkách, nebyly ty dokumenty do těch cizích krajin, jezdit, tak když se někdo vydal v země šelem do Indie 19. století, no tak to prostě byla paráda. Dneska si pustíš film a vůbec tě to neláká. A to jsi mi připomnělo Pět neděl balónu, to je snad jediná Vernovka, kterou jsem nikdy nečet, což je jako hrozný, protože to je jeho první slavná knížka. A první kapitola je snad, že byli na nějaký konferenci a té konference se účastnili následující jako vědci. A on je tam všechny vyjmenuje. A vyjmenuje na jedné stránce, na druhý a končí na třetí stránce. Takhle je to napsaný, vlastně, no, marná sláva. Ale já je budu hájit, prostě vznikly v té době. A to není asi jako, že to je potřeba hájit, já jenom prostě, jak jsem se k tomu dostal vlastně. Tak odevřít je samozřejmě nízká. Tak jsem se k tomu dostal teď, tak už se na to dívám prostě optikou jako. Dneska si, když jde o 20 000 mil pod mořem, tak si asi děcka pustí druhou sérii Viliho Foga. A pak si koupí deskovku Nemo z Vork. A je to vyřízený. OK, hele, vrátíme se k deskovkám. Předělíme to tím, že tady Vigvem píšem, že Mikro Makro jsem hrál se ženou a mámou a za den jsme vyřešili všechny případy. No. Super chytlavá hra. Takže tímhle střelíme do nohy tohleto kulhající předělové okénko. A mrkneme se teda na ty další věci, co tu máš. Mám tady kapitolku novinky Ulišky. Už jsme mluvili o tom, že Praha je vyprodaná a že Pát nebes se snad taky má vykoupit. Že se tomu blíží. Co pak tady máme dál? Pax Viking je pravděpodobný. Oznámený to oficiálně není, ale zřejmě se o tom jedná, aby byl. A Pax Porfiriana, pokud si pamatujete na tu preorderovou akci, která byla s Pax Emancipation, tak Pax Porfirianu by mělo potkat to samé. To znamená, jakmile se nakupí dostatek předobjednávek, tak se prostě na té hře začne pracovat. Takže to by byla taky velká paráda, kdyby se Pax Porfiriana vydala v češtině. A to už by bylo
něco, co by nás jako Českou republiku v tomhle směru zařadilo do nebývalých končin popularity níše her typu Ekundovek. Buď tak hodnej pro ty, co neví, jenom připomeň pak sport, který je jenom od Katě. Období americko-mexické nebo mexicko-americké války. Je to úplně první PAX, který Phil Eklund vyvinul. Fungují tam takové ty věci, které znáte z PAXu, to znamená trh karet. Tady u toho není žádná mapa. Dvouřádkový trh karet. Jo, ale ta cena je tady, myslím, namocněný nebo nějak tak to jede. Hmm. Jede se tady na různý režimy. Tyhle ty věci potom převzal Cole Verrill do Pamiru. Vlastně Pamir byl druhá hra v pořadí a Cole Verrill se právě pro jedničku Pamiru inspiroval tou Porfirianou a zavedl tam princip té mapy. A což je tady uvedený jako designer taky Matt Eklund? Oni to dělali spolu? Jo. Matt Eklund, on to vždycky, je syn vlastně. To je syn a vždycky ve článcích, když jsou s ním rozhovory, tak říká, kolika procenty se podílel na vývoji toho kterého PAXu. Takže podílel se na Porfiriáně u Renesance, myslím, bude napsaný taky. Mm. Samozřejmě Transhumanity je kompletně jeho díl. Mm. Okay. Tak, zajímavé téma pro celkem malou skupinu hráčů je, kdy vyjde 18 Dortmund, 18DO. A 18DO se momentálně tiskne. A na konci května snad by mělo být delivery jako backroom. Bude česká edice nebo česká, vůbec není? To nebude. Není vůbec, pravidla jsou ke stažení. Já jsem si je otevřel. No, tak jestli jsou česká pravidla, tak je česká edice? Ne, skoro. Pravidla jsou ke stažení, ale jsou v angličtině. Jo, ale mají zajímavou strukturu, která to hráče, ona tu hru rozkládá na základní hru, pak je ta košatější hra toho Dortmundu, to je, ono je to o vyvážení piva, nebo převážení barů s pivem, a ty pravidla tu hru vždycky jako obohacují, takže vy ji můžete hrát v různých módech obtížnosti. Což mi přijde celkem jako zajímavý koncept, minimálně co se týče toho psaní pravidel. Nejsou to tedy taková ta pravidla, kde by byly pravidla 18 česapík, a do nich by se červeným písmem vypisovalo, jaké jsou změny. Protože těch změn je tady poměrně dost právě s tím delivery toho piva a tak dále. Musíš. Nejde to jinak. Povědy. No já tady mám Fort. Protože Fort je hra, která byla oficiálně oznámená Foxem. A o Fortu už tady Aleš mluvil. Hosty byl Tlampy určitě. Ale nevím, kdo s ním. Myslím, že Mikrojelen, ale nechci kecat. Já jsem tentokrát Fort vzal sebou, aby jsme si ukázali a aby hráči, kteří neznají, tak aby věděli, do čeho jdou. A já si tady nedovedu přecvaknout kameru, takže z toho nic neuvidíte. Tak, a jsme hotovi. Zatím si to tady připravím. Hraje se to na body, což jak jsem zjistil, tak v deskových hrách je úplně ta nejdůležitější otázka. Nehraje se to na to, že se říká, kdo zvítězí, protože zvítězí ten, kdo vyhraje. A důležitý je říct, že se to hraje na body. Tak, je to deck building. A já si musím uvěřit u Aleše, jestli jí mám představovat nebo ne, jestli mu představení minule přišlo dostatečné. Takže jenom protože minule se tady nebyla příležitost ukázat karty, tak respektive byla na World Game Geeku. Tak, vytáhnu. Tady máte postavy, které v té hře vystupujou. A možná se šéf blíží a přepne kameru. Dotaz. Tady stačí zmačnout redakční dotaz. Mám představit Fort? Protože oznámil jsem, že bylo oznámení, že do něj liška jde, takže hraje to od Leather Games. Leather Games je tak, a teďko Peter Leather. Já nechci úplně kecat, ale to je jedno. Game Design Grant Rodiek, takže evidentně někdo z Leather Games, což je firma, která angažuje i Cola Verrilla. A
je tam jako několik spojnic, který ta hra s Colem Velem má. Takže máte hráčskou desku a ta hra je v principu o tom, že vy jste kápo a máte svoji pevnost. Hmm. A máte kolem sebe nějakou partu. No, partě... Vlastně mě to připomnělo tu knoflíkovou válku prostě, no. Ty jsi to asi říkal, ne? To si říkal ty, jo. Jste to tady představili minule. Ale máte kámoše? Tady to jsou bandu hajzlíků prostě. Tady to jsou vaši nejlepší kámoši, ty mají tady hvězdičku. Ty vás nikdy neopustí. Ty vás neopustí, i když Kuny je zahazuje. V rámci čištění balíku. Kuny introvert, individualista se zbavuje i těch opravdu úplně nejvíc nejbližších kamarádů. A potom tady máte obič kámoše a jejich vůle s váma zůstat je vydrží do té doby, dokud pro ně máte práci. Hmm. A jakmile pro něj práci nemáte, tak oni jdou čekat před tu pevnost na dvorek. No a ostatní kápové si je můžou vzít k sobě. No práci, no, já bych spíš řekl, jako dělat nějaký nepěkný... Třeba přitáhnout hračky nebo dotáhnout pizzu a tak dál. Mi to tam hodíš asi ze zora, že bych začal o tom možná něco povídat. Ty karty mají na sobě jednak akce, který vám zprostředkovávají. A potom mají, jedna je veřejná, tu můžou ostatní hráči skopírovat. A ta druhá je jenom pro vás. Takže když zahrajete kartu, tak tu veřejnou můžou udělat všichni a ta privátní jen pro vás. A ty karty, já je ukážu blíž, protože takhle to nedává teda smysl, mají ještě tyhle ty symboly. Mm-hmm. Tak. A fígl je v tom, že vy máte na svojí pevnosti, je tady track úrovně té pevnosti a v momentě, kdy dotáhnete tu pevnost na pátou úroveň, tak hra dojede k prvnímu hráči a končí, boduje se. Vždycky je tady řečeno, za kolik bodů dostanete, když úroveň té pevnosti povýšíte. A tu pevnost můžete povýšit jenom nějakou speciální akcí. Buď to je ta akce veřejná, to znamená, že pokud mají ostatní dostatek surovin, a tady jsou surovinama hračky a pici, tak tu akci můžou skopírovat, ale někdy je to soukromá akce, takže vy si můžete poskočit na té úrovni pevnosti sami. Ten zisk těch surovin je důležitý právě k tomu a dávají vám to různý akce, třeba tady je akce, díky který získáte buď dvě pici nebo dvě hračky. Ale možná ještě lepší jsou tady ty multiplikátory, které říkají, že vyměňte hračky za pici tolikrát, kolik zahrajete karet s korunkou. Jedna karta s korunkou je tahle, tohle je žolík, takže můžete zahrát tyhle dvě a zbytek už s korunkou nejsou. Takže zahrajete tyhle dvě karty, to jsou kámoši, které jste byli schopni využít a proměníte ty zdroje tak dvakrát. A zbytek těch karet dáte ty kámoše, kromě svého nejlepšího kámoše, ten má hvězdičku, toho si dáte do diskardu, tak ty kámoše dáte takhle na dvorek, kde budou čekat. A svůj tak ukončíte tím, že si z okolních dvorků, případně z nějaký veřejné nabídky, doberete kartu. Takže někomu toho kámoše můžete čornout. A to je v zásadě všechno, ještě je tady... Nějak za to neplatíte, prostě si ji vemete. Takže taky se může stát, že vám tady ty kámoši, který jste měli do té doby na ruku, tak a který na začátku vašeho tahu, pokud tady zůstanou, jdou do diskardu, tak se taky může stát, že tam vůbec nic mít nebudete. Takže když máte pěkně připravenou ruku, ale ve svém tahu ji nedokážete využít, tak máte smůlu. Ještě je tady taková věc, že si některé symboly můžete ustanovit jako permanentníma, že je dáte takhle na pozorovatelnou a tím tenhle ten symbol bude při těch multiplikačních akcích fungovat prostě permanentně. A to je v zásadě všechno. Sem se vždycky dávají zdroje. Tady máte bagl, do kterého si dáváte přebyteční zdroje. Ta kapacita baglu, případně tý pozorovatelný, je taková, jaká je úroveň vaší pevnosti plus jedna.
A to si právě říkám, proč ta úroveň nezačíná jedničkou a neřekne se, že ta kapacita je taková, jaká je úroveň pevnosti. Budíš. Možná chtěli skončit pětkou. No, ale... ale v zásadě to je celá hra. A ta hra je právě fantasticky jednoduchá. A to, co jsem vám tady povídal o tom, jak zacházíte se svýma kámošema, nejlepšíma kámošema, tak takhle jsem si tu hru nepopsal já, ale takhle mi ji popsal můj syn, když jsme tu hru začali psát, nebo hrát. Takže on mi řekl, jak to funguje. Mm-hmm. Proč to tak funguje. A to je super. Samozřejmě je to deck building, takže když do toho začnete vrhat ty věci ohledně optimalizací balíku a tak, tak to asi nebude hra jako pro 9-10letý dítě, to rozhodně ne, ale i ti to užijou. Navíc to bude česky a přímě jsem na tu češtinu zvědavý, protože ty přezdívky těch postav na tom se lze dobře fakt vyblbnout. No, prděh a schýza, kápo a tak dále. Vůbec by mi nevadilo, kdyby Pek se jmenoval Bágo. Kdyby naopak. Kdyby to přijalo, tenhle ten jazyk i v rámci pravidel, ten slang, tak by to byla, tak by to bylo super. No, protože to k té hře prostě patří, ona se ta hra tak chová. Nejsem vůbec schopen posoudit, jak moc je náhodná nebo nenáhodná. Tohle vůbec jako mě nikdy při hraní netrápilo. Myslím si, že ta hra se prostě pohodlně hraje. A to mi bohatě stačilo. Mně tam přijde zajímavý ten aspekt, jak jsi říkal, toho deckbuildingu, přestože jako je to deckbuilding, tak je to zase nějakým způsobem svěží, protože tu neřešíte nějaký management, kolik vám přijde na ruku peněz, prostě si kartu vemete a to je celý. Nějak za ní neplatíte, takže i tím je to snazší třeba pro to hrát pro ty děti, protože oni jenom řeší to vykládání a to tam nějak můžou splácat vždycky, vždycky nějakou kartu vyloží. Díky tomu kradení nezahraných karet ten deck vlastně se proměňuje, takže není statický. Nemůžete dosáhnout toho, že si uděláte ultimátní deck. Prostě někdo má lepší, někdo horší, ale ty hráči tím, že vám ty karty kradou, tak vám ten deck zase můžou po chvilice jako rozbít. Tak to mi přišlo na tom jako hodně svěží, hodně takový přístupný. A další věc je, že tam my jsme se o tom shodou okolností dneska jakoby bavili, o opakování karet, tady se opakujou karty, ale nejsem si jistý, jestli se tam, oni se opakují efekty, ne? Ale ne, jsou kompletně stejné karty, třeba ghosty jsou tady minimálně dva. Jo. Ale není to nějak jako úplně častý, ale v tomhle případě bych to spíš kvitoval, protože zase pro ty děcka, nebo pro to hraní, je to jako podporuje to, že ta hra je jakoby odlehčenější, takže vy se v tom rychlejš jako zorientujete. Navíc tam dobře funguje ten mechanismus typování karet, že prostě karty určitý barvy dělají nějaký věci a to je taky docela příjemný. Ta symbolika na poprvý chvilku jako se do toho člověk dostává, to bych zase lhal, kdyby jako člověk tu přehledovku nepotřeboval. Tady je k tomu přehledovka. Ale během jedné hry to jako do sebe člověk střebá. A ty karty, jak říkal Aleš, jsou typu prostě vodní pistole, skateboard, lopatka, lepidlo, koruna, knížka. A vždycky vedou na nějakou jako konkrétní akci. A ono, když si ten deck vyčistíte tím, že máte třeba jenom samý korunky, no tak můžete jako těžce narazit v tom, že nebudete schopný třeba získat nějakou surovinu, třeba pizzu nebo tak. Takže a potom budete muset zahrát tu kartu a nebudete ji moc doplnit jinýma a nejenom celý ten váš deck budete muset dát na ten dvorek a protihráči vám ho můžou rozebrat. Takže mít na ruce ghosta, ten mi přijde drsnej, ghost je jako člověk si to zapamatuje, já už vlastně nevím proč. Jo, ghost je o tom, že máte jeden symbol na ruce. Když máte, já nevím, třeba 5 lepidel, 3 lepidla, jdeme tomu, tak tolik získáte surovin. Prostě jakýkoliv symbol stejný
tak tolik získáte surovin. A je to privátní akce, takže on je celkem jako silný. No a najednou vy potřebujete povýšit pevnost, protože to jsou jako body, které fakt chcete. A tahle karta skončí úplně nevyužitá na dvorku, takže Ghost se nakonec jako celkem otočí v hře. Není to tak, že by byl někde u někoho zafixovaný v balíku. Ještě jsem zapomněl zmínit, to jediný, kde to jakoby potřebuje nějaký překlad, co se týče herních komponent, tak jsou tady ty kartičky, kde jsou nějaký speciální úkoly, případně bonusy při bodování, že tu hru tím můžete směřovat. Myslím, že jsme tady identifikovali jednu kartu, která nebyla úplně příjemná, která říkala, když zůstanete na úrovni pevnosti číslo 2, dostanete plus 8 bodů. Jenže za úroveň pevnosti číslo 2 jsou jenom 3 body, takže... A za úroveň číslo 5 je 23, no. Takže se na to vykašlo. Tato kartička mi nepřišla úplně smysluplná, ale kdo ví, já nevím, jestli jsem jí hrál optimálně tu hru a ne, jsem přesvědčený, že ne. Takže nejsem schopen vůbec odhalit, jestli tam je nějaký jako problém nebo není. Jakub se ptá, je ta hra nějak konfliktní či extra pojížděcí? Ale řekl, že je interaktivní. V tom odebírání toho kámoše, tady mluvím o dětech, dospělí to unesou úplně v pohodě, oni s tím počítají, ale když si dítě připraví tu ruku tak, že má tam třeba oblíbený barvy nebo má nějaký plán do dalšího kola a vy mu to rozeberete, no tak konfliktní to je, ale teď si určete sami, jak moc a co to dítě. Já to posuzuju jako dětskou hru, ale ona to vůbec jako dětská hra jako není. Jo? To je jako univerzální. To je rodina. Nevím, jestli rodina, no. Nevím. Je to dobrá hra. Je to dobrá hra. Já to považuji jako dobrou investici, tu hru. Tak. Fortu všechno? Fortu všechno. Mělo zbalit, takže... Máš to dva, máš, zatím co u to budeš balit, můžeš odpovědět na dva dotazy. Jakub se tě ptá, že když máš tak hry odlišky, co říkáš na Neandertal? Že u nich s partnerkou je to v poslední době asi nejhranější hra. Neandertal, když jsem hrál, Když jsem hrál Neandertal, tak se mi ta hra hrozně líbila. Je to asi nejsvěžnější eklundovka, jakou znám. A příjemně se hraje, ten podíl náhody tam rozhodně jako není malej. Vy pošlete kmen na lov a taky se vám z toho kmene nemusí, nebo půlku kmene na lov a taky se vám z té výpravy nemusí nikdo vrátit. Ale já to mám moc rád. Je to moc pěkná trojkovka, dá se to hrát i ve dvou. I solo, dobře, ale těch trojkovek není moc, takže primárně se to doporučuje jako trojková hra. Myslím si, že pravidla se dají zmáknout, ono už je to nějaký čas, co jsem to hrál, ale já jsem z té hry byl jako dost nadšený tím, jak je jako svižná. Takhle svižný třeba není BIOS, jo, ten Neandertal se hrál mnohem pohodlněji. Víš, jako BIOS třeba považuji za party hru. Ten prostě, vzpomeň si sám. Dobře, popojedem. Honza se ti ještě ptá, co říkáš na Stellar Horizon. Válí se na regálu a to je tak všechno, co o něm jsem schopen říct. Máme v plánu ho s Hoffem zahrát. Hoffy ho má načtený, ale i dvakrát hrál. No tak to je. Tak jo. Výzva. Takže... Ještě možná, jo, ještě ke Kemetu, Kemet, Kickstarter, kterému se připojila Liška, tak snad v červnu. Každou chvíli by měl být v Evropě. Co ty a Kemet? Nic. Nechá tě chladný. No ty mě nechá jako chladný. Já bych si to chtěl znova zkusit s jinýma lidma. Já... Oni to rozbili u nás. Takže, ale mně se ta hra líbila, nebyl jsem u toho rozbití. Tak. A co teď teda? Teď už si představíme nějakou hru, když jsme teďko představovali hru, tak můžeme představit další. Přišel balík, přišla krabice. Sundej gumičku. Gumičku sundám. Teď se můžeme s tím vyfotit a budu mít něco na cover. Usmíj se. Pax Viking.
Přišel Pax Viking od Ion Games. Tak. Vikingů prý není nikdy dost. Ano, zvlášť v poslední době. To si vemu, to mi dej, ať mám nějaký noty aspoň. Ne, protože to tam překáží při natáčení. Jo, tak pardon. Nějaký artworky, budíš, pravidla, tam se dostanem. Krajské desky, rozecké desky. Board, to je jednoznačně největší Pax, co se týče zabraného prostoru. Někdy ty rozložené boardy nebo rozložené karty u ostatních Paxů dokážou zabrat taky, jako solidní prostor. To je zaboru skoro musel odzumovat. No a je to tady úplně špatně. Dobrý, hele, zvládli. Jsme tu. Zvládli jsme. Tak není to vzhůru nohova nebo něco. Ne, je to úplně... Bo zděšení. Efes Rádes. Tak. Co bys rád dal? Vezmeme si jednu barvu. Vezmeme si nějaký karty. Je jich tu šest, kdybyste nám nechtěli věřit. Je to Pax pro jednoho až šest hráčů. Zasazený je tuším do 10. století. Je to o vikingské expanzi do Evropy a tady až do na Blízký východ. Ten herní plán je rozložený na čtyři takzvané větry. Západní, severní, východní a jižní. Tady máte ružit. Tak a každý ten region se chová kapku jinak. Tady jsou jak to říct, mocní spojenci, nebo takové, tady jsou ty silové regiony, jak je dneska moderní politice říká, to jsou ty silové regiony, a tady jsou zase ty obchodní centra, odkud se dováží, bůh ví co, hedvábí, nevím, jestli tenkrát dováželi. Koření. Koření, no. A nebo otroky taky možná. Tak. Otroky. Tohle byly ty otroky. Proč ne? Takhle Pax Renaissance, ty východní cesty jsou takhle postaveny. Ne, to není možný, jako v Evropě žádná kolonizace a takovýhle věci, jako otrokářství neexistují. Říkal na začátku, to je to faktická korektní historie. Vy máte, já to hezky vemu, vy na ní máte takhle nasazený svoje lodě. Výborně, máme peníze, těm se tady říká silfry. I těm zlatým? Jsou asi desítky. Jsou zlatry? Zlatry. Už to znevažuješ. Už je to tady. Já? No. Zatím. Můj čas přijde. Tak, máte, já to tady nebudu nasazovat všechno, budete si to muset představit. My jsme teďko jako v poslední sánci Iron Swornu zprostředkovávali diplomatické jednání mezi estonskými holuby a fifly. Si nebudu představit, co o čem je řeč, ale víš. Fiflové, ne? Takový ty, co ty myši, co mají ty, to jsou fiflové. Fiflové. Okay. Tak, k Paxu patří nabídka karet. Takže karty jsou tentokrát kulaté. Asi takhle nějak. Plišák hlídá balík. Hlídej plišáku. Máš nějakou práci. Dáme si tam nějaké vítězné podmínky, aby jsme měli na co hrát. Opět, hraje se to na vítězství. A Oskar by možná řekl, že se to hraje i na body. Kdo to tam povídal. To jsem neříkal já. V oborech jsem nic neříkal. Tak, asi tak máme nějaký základní setup. Vy jste nějaký vládce, nějaký místní, já nevím, jak se jim říkal, kníže nebo co ono to je. A máte nějaké domovské území, ten ho má třeba tady. Ne třeba, on ho tady má. A tady odsud jeho lodě vyplouvají a můžou se nějak pohybovat po Evropě, navštěvovat ať už ty silové regiony. Mírumilovně se seznamovat s populací Evropy. Tak. Na tom svým boardu
mají místo pro svoje pravé ruce, obě dvě pravé ruce, mají tady místo pro svého boha, který ho uctívají, a mají každý ten charakter má speciální vlastnost. Pak tady mají řadu, kterou tady Aleš tak vděčně doplňuje, následovníků nebo followerů. Dneska prostě follower, to je jasnější než jakýkoliv jiný termín. Subscriberů. Ti jsou různého typu. Jsou Švédové, Rusové, Jarldom, Teokraté. Já nevím, jestli je to jako typ, anebo název konkrétně těch jako osob, který představují tyhle žetonky. Ať je to, jak je to, tak je to jedno. A v téhle hře máte celkem 5 základních akcí a ve svém tahu můžete akce udělat konkrétně 4. A ty čtyři akce můžou být klidně jedna a ta samá, anebo si to prokombinujete, to je čistě na vás. Buď to nakoupíte tady z nabídky, to je nákup, další je výprava, se vypravíte do nějakého regionu. Potom, kdybyste měli kartu příslušného regionu, a myslel jsem si, ne dobře, tak se ta loď vydala sem. Když byste měli na ruce, koupili si kartu příslušného regionu, tak ji tam můžete. To není ono. Ne, to je advokát. To je advokát. Ne, ale dobře to hraješ. Jako tadyhle podmínka, která říká, tu kartu můžete zahrát, pokud splníte tu podmínku. A třeba advokáta si umisťujete, když tam budete mít přítomnou svou loď, tak ji umístíte prostě na tu svoji paletu. Tak. Když budete mít, ty teď ukážeš nějakou regionovou kartu, tady. To tam má takový menhir s Včkem, tak můžete ten region jakoby založit, obsadit a dáte si. Tady je region Svea, já jsem došel s lodí na to místo, ta loď je jakoby vyčerpaná, v rámci svého tahu už s ní neuděláte další jednu specifickou akci, ale hlavně už s ní nemůžete dál cestovat a můžete zahrát kartu. A s tímhle s tím zahráním je spojené to, že tam dáte svého následovníka. Tak. A další akce je, kdyby tady ta loď byla na začátku vašeho dalšího tahu, tak vy můžete spustit akci toho regionu, té lokace. Nebudeme říkat region, protože region je vždycky tahle oblast celá, ale řekněme akci té lokace. Tady bych získal třeba 5 peněz a zaplatil bych 2 peníze rivalovi, který by se mnou sdílel to území. Tady nikdo není, takže bych získal 5 peněz. To je mimořádně jako pěkná karta. To je mimořádně naprosto úplně ultimátně tak. Brutální karta. Tak. A to jsme nepotkali. Bohužel. A pak tady máte poslední akci a to se vám takhle vám přijede růžovej. To je... A řekne, dobrý den. Dobrý den, já bych se vám tady na to chtěl podívat. Přijede takhle s loděma do toho regionu, oběma dvěma, že na to vypotřebuje 2 akce, a zahraje akci Parley. Kterou znáte z Pirátů Karibiku. No. Tím to začíná, to je prvních 20 minut. A když on ji může zahrát jen v tom okamžiku, když má přečíslení, a v takovém případě první loď z toho přečíslení jde zpátky na desku, jinak si ty lodě odsouvají. On obsadí území a v případě, že je tam sám, nahradí toho následovníka svým vlastním. Toho nebudu spojence. Vytahovat. Toho vůbec nevytahuji. Tady na konci tahu zůstanou ty followeri uvolněný místa, a vždycky za toho prvního uvolněného si na konci tahu dobíráte peníze. Takže tady v tom případě bych si dobral 2 peníze. Konec tahu, můžou hrát další. No a tady jsou vítězní podmínky, které říkají, že třeba musíte mít loď na každém místě daného regionu, nebo na každém, ne regionu, ale toho větru. Tak v každém regionu musíte mít jednu loď například, nebo že musíte mít obsazený všechny followery jednoho typu a pak jednoho followera od každého dalšího. Různé podmínky. Ten, kdo splní tuhle podmínku a zahraje v místě, kde to zahrát může, nějakou zahraje událost. To jsou zase karty. Tady karta události, pokusím se najít, hned ji tady mám. Takže kdybych byl v nějakém východním regionu, měl tam loď, tak bych mohl jako svoji akci zahrát tuhle událost. A vždycky, když se zahraje událost, tak se vyhodnocují vítězné podmínky. No a pokud se nepodaří jednu z těchto 4 vítězných podmínek splnit v průběhu hry,
tak hra končí taky tím, že se vykoupí všechny karty, v takovém případě končí okamžitě a ten, kdo má umístěno nejvíce followerů, tak ten vyhrává, případně tiebreaker jsou peníze. Mm-hmm. Ales. Jo, jo, to je víc. Je to jako neuvěřitelný, ale souhlasím, že kromě pár detailů je to opravdu skoro všechno. Ty pravidla jsou na PAX neuvěřitelně jako jednoduchý. A my jsme to včera hráli pěti. Hráli jsme to, já jsem to hrál poprvý, všichni jsme to hráli poprvý až na Míru, který to hrál předtím asi čtyřikrát digitálně. Protože ta hra digitálně byla dostupná od minulého roku, poloviny minulého roku, tak ty odstupy byly vždycky jako dvou, tří měsíční. No, a takže já to rozhodně za sebe nebudu nějakým způsobem hodnotit jako hluboce, každopádně takhle nám se to, třeba s Kunem se nám to docela líbilo na to, aby jsme si to chtěli zahrát znova. Ale můžem k tomu jako kolem toho jako trošku pokecat. Já bych začal tím, že mně se ta hra vlastně docela vizuálně líbí. Líbí se mi karty extrémně. Ty obrázky na nich jsou fakt jako příjemný. Je to hezká ručně kreslená, nebo jako asi na počítače, je to prostě ilustrace. Ikony jsou na hranici jako velikosti, viditelnosti, u většího stolu možná trošku problém, ale nebyl to zas tak velký problém, hrálo se mi to docela příjemně. Hlavně, co mi přišlo jako sympaticky udělané, jsou tyhle ty věci, které jsou extrémně přehledné. Jo, to zná, vím, koho tam dám. Je to docela čitelný na tom boardu, rychle se kontroluje, co kam potřebujete dát. Je to přesně, jako, ty k tomu máš nějaký výhrady, co se týče jako Kickstarteru a to, prostě her Kickstarteru a tak dále. Ale za sebe musím říct, že symbolika tadyhle na těch žetonkách prostě a ta korespondence s tím, kam je umisťujete, jak se jich zbavujete, i ty malý ikonky, do toho se člověk dostane neskutečně rychle. A za sebe musím říct, že třeba zrovna tato ikonografie, jako to ta hra na poli těch paxů až skoro jako vede. Protože to je jako ultra přehledný, strašně snadno se to vysvětlí. Jo. Ty pravidla jsou jednoduchý a hraje se to... Přišlo mi, že jsme se do toho dostali docela příjemně. Za sebe trošku asi výtka je v tom, že zase si neodpustili to, že prostě tady akce, který si myslím, že by docela mohly být jako ikonkama udělaný, tak je to zase slovně, musí se to číst furt dokola a tak dál. A tady mi přišlo nejlepší vykašlat se na to čtení a prostě na to jako zapomenout a naučit se ty pravidla jako z hlavy. A ignorovat ty texty, že to je spíš jako kontraproduktivní. Ale ty akce nejsou tak složitý, není to rozhodně jako u PAX Renaissance prostě útok nebo převzetí něčeho. My jsme se shodli, že tohle je normální deskovka současná. A s tím vlastně odkročím i, nebo takhle, já k tomu řeknu, že mně se to jako fakt docela líbilo. Líbilo se mi to jako normální hra. Přijde mi to fajn. Jsou tu nějaký problémy s mapou, která je udělaná poměrně dementně, co se týče nějakého označení. Ale čertovém, to asi prostě člověk jednou kousne už s tím jako asi problémy nebudou. Ale dotaz, který padnul z mý strany u hry, co je na tom jako z PAXu? Jako proč se to jmenuje PAX? Teď nastupuju. No, teď naskakuješ do ringu. Jo. Dobře, tak... Víš, jako taký ty wrestleři, prostě, teď si přeskočil si prostě ty, jak se tomu říká, ty provazy, že jo, ať si plácnem, prostě se rozbíháš. Jdu na to. No, u PAXu je ikonická, řekněme, nabídka. Nabídka karet, tady se to jmenuje Saga Trek. Takže ten nákup karet tady pořád je, že zvyšuje se cena karet podle jejich umístění na více. Při odebírání spadávají. Tak to přijde lidem jako celkem ikonicky a jako PAXy nejsou jediný hry, které ten typ trhu jako mají.
Další věc je, jsou vítězné podmínky, které jsou, které jakoby ta hra prostě není na body, co si budeme povídat. Ano, když se dojede, když se vykoupí všechny karty, tak se spočítají ty followři a dalo by se to možná o tom mluvit jako o bodovém ohodnocení, ale ve výsledku, když někomu se povede splnit ty vítězné podmínky, které jsou tady, jsou vybraný čtyři a mají různou obtížnost. Takže tady je to odstupňovaný, má to 4 stupně od nováčka až po eklundovské. Tak když se prostě to někomu povede, tak i když ta podmínka nebyla o umístění co největšího množství followerů a o distribuci co největšího množství lodí a někdo je na tom v tomhle směru líp a má mnohem víc peněz, no tak prostě to vítězství sebere a basta. Udělá nějaký překvapivý tah. Takže to je ta další věc, že v těch paxech je to taková přetahovaná, je to konfliktní hra. Dodali sem i prvek vyjednávání, kde když se s nějakou cizí lodí sejdete na nějakém území, tak můžete si spolu něco vytradovat. To není charakteristika, která by to řadila do paxu, ale ono se to hlavně nevyužije. Nehráli jsme to ani jednou. No. A pak, co já si myslím, že ta hlavní jako charakteristika těch paxů je, že to je, a zmiňoval jsem to u těch oznámení, u tý Semiramis, že to je to osobitý uchopení prostě historie. Nějaký osobitý vhled do toho, kde Vikingy má prostě každý zapsaný jako ty, co drancujou svoje okolí, dělají ty výpady. A tady jsou Vikingové popisovaný jako někdo, kdo zakládá obchodní nebo navštěvuje obchodní centra napříč Evropou, využívá těch říčních tras a prostě víceméně jako buduje to impérium. Což není jako úplně typická představa, ono je to opřený o nějaký fakta, ale zase je to nějaká část toho všeho. No to asi v Anglii by za takovýhle pohled, myslím, leckdo jako nepoděkoval, nebo ve Skotsku, nebo kde se to tam drancovalo. Myslím, že když se dostali do Paříže, tak možná to taky tak úplně jako by z téhle ideji nadšený nebyly. Ale nemám nastudováno, co se týče Vikingů vůbec, jejich moc a těch proudů, jaký se to valí, tak člověk to úplně jako odmítá. To je mimochodem jedno z takových těch negativ, řekněme, že když někdo jde po tématu, tak jako Vikingové jedou, jo, to je jako s kutulákama, ale někoho to může vyloženě jako odrazovat už, že je předvikingován. Ale to jsou ty základní charakteristiky paxu, že je tady nabídka, různý vítězní podmínky, nějaký to uchopení historie a pak tam takový ten moment překvapení, kdy to někdo může zavřít a je to jako nenadálá změna, nenadálý obrat. A někde mezi tím je pořád to silová jako nerovnováha, kde prostě se furt lavíruje, kdo je na koni a kdo není. Jak to a opak bývá to celkem jako pravidlem, že dobře je v paxu hráči, který má hodně síly, co se týče vojenské síly, a tady vojenskou sílu charakterizují lodě. Vy tady ty lodě můžete třeba získat i na mapě se nějaký válej, tak vy si pro ně můžete dojít. Takže ten, kdo získá sílu vojenskou a ten, kdo má hodně peněz. A když máte tyhle dvě věci, když jich máte dost, tak máte dobrý předpoklady pro to, abyste ty podmínky naplnili. Není to nutně, jakože to, že to vítězství urvete, ale je to dobrý předpoklad. A takhle to u těch paxů víceméně funguje vždycky, že když ten management těch peněz máte OK, tak jste na koni. Já teda za sebe, abych tě, nevím jestli doplnil, oponoval, nebo co to bude. Uvidíme. Pro mě paxy jsou možná trošku něco jiného. Pro mě paxy... Asi ta jednodušší odpověď je, že pro mě ta unikátnost spočívá v tom, že se tam vyskytují figurky, které mění svý role podle toho, podle kontextu, což tady prostě už neexistuje, v téhle hře nic takového jako není, tady lodě jsou lodě, prostě
žetonky s kněžourama jsou prostě kněžouři. Ale mě teď, jak si povídal, došlo, že ve skutečnosti je to ještě jiná věc, která pro mě charakterizuje Paxy a která pro mě vlastně je důvod, proč si myslím, že ty hry jsou jako strašně unikátní a originální. Tohle je určitě jedna z věcí, ale to, že ti nic nepatří. Hmm. To, že v Pax Pamiru, to já dávám příklad Pax Pamiru, protože to zná jako víc lidí, ty armády, který stavíš a za který bojuješ v té hře, nejsou tvoje, prostě ty ti nepatří a ty to víš, že ti nepatří. A během jednoho kola se může stát, že najednou začneš bojovat na straně, která, tam se nedá říct, že boješ proti ním. Začneš bojovat ze stranou, která bojuje proti těm, který si do té doby bodoval. A tahle hra je naprosto v tomhle směru neoriginální, protože tohle je obyčejná deskovka, kde hrajete za sebe, se svýma figurkama. Mně to přijde jako příjemná hra, jo, mně to přijde příjemná hra Viking, jo, Viking Travel to India, kdyby se to jmenovalo, ale není to Pax? Já si myslím, že tahle ta charakteristika toho, že ti nepatří, rozumím, ale je opřená o, dejme tomu, dva Paxy, Pax Renaissance celou, určitě Pax tam ti prostě nepatří, Pax Pamir, Pax Emancipation. Pax Emancipation, ty jednotky jako jsou ty hráčské jednotky, mají tvoji barvu ve výsledku. Ale jo. Taky nemáš pocit, že ti něco jako patří. No, třeba, nevím. Jako víc asi než kde jinde, ale... Nevím, jestli bych tohle do toho, jestli bych to takhle generalizoval. Hele, dobře, jako z Paxů, který jsem hrál, tak tohle byl jeden z těch zásadních důvodů, proč mě ty hry přišly, oslovily a přišly unikátně. Máš pravdu, že třeba už Pax Transhumanity... Tam jsi měl firmy. No, to. Taky hraješ jako... Ale pořád, jakoby tam ten element toho, že ty si něco, co buduje věci jako v tom světě, co není úplně tvoje, tam bylo intenzivnější, než tady, kde prostě... Jediná věc, kterou děláš, je, že vykládáš tyhle karty, které ti někdo může dobít, jo, obsadit, já nevím, ale advokáty u sebe, bohy, který vyznáváš, všechno ostatní jsou věci, které jsou vždycky jako tvý. A tenhle pocit jako běžnosti ve hrách tohoto typu jsem jako u žádného z těch Paxů, co jsem hrál, jako neměl. Ono to teďko vyznívá, já jsem... Jako negativu. No, to, co tím chci říct, je, mezi námi je rozdíl, my jsme se o tom včera bavili, že mně se ta hra jako líbí asi víc než tobě, jo. A mám asi větší chutí hrát, jo, já jsem, když jsem ji včera hrál, jsem si říkal, já bych si to i koupil, mně se to fakt jako docela líbí. Ale není to jako pro mě, je to pro mě prostě Viking Travel to India, není to pro mě Pax Viking. Taková ta hra, ze který jako ti trošku padá čelist toho intelektuálního fuck upu, který ten autor do té hry dostal. Tohle je úplně běžná hra. Tomu, no, na tohle se mi asi docela dobře povede, doufám, navázat. Proč já z ní nejsem tak na větvi? A já jsem z ní nebyl na větvi, ani když jsem ji jako backoval. Já prostě jsem tu hru chtěl jako vidět, chtěl jsem si tu zkušenost na stole zažít. Já tam necítím to, co jsem to cítil vlastně u každého Paxu, který jsem hrál. A to je nějaký twist, kde člověk popadne dech z toho, co se na tom stole odehraje. Když v Pax Renaissance jeden hráč je schopen najednou projet s Evropou a přitom máte na ruce dvě akce. Můžete odehrát dvě akce. V Pamiru, když se změní režimy a vy najednou místo dvou akcí odehrajete prostě celý tablo. Transhumanity se dějou, to nebudu vůbec popisovat, ale dějou se tam prostě zvláštní věci. Transhumanity nechme spravit. Ale Emancipation už to, co se na té mapě děje a to, co s tím světem dělá. Ty máš pocit, že hraješ prostě hru na úplně neskutečný úrovni. No, to je metahra. Takový jako to měřítko je tak neuvěřitelný,
že já nevím, jestli by mi to poskytla nějaká civilizační hra. Jo? Protože se neodehrává, a to je jako to zásadní u emancipace. Já si myslím, že se k ní někdy vrátím. Hele, ale emancipace, no to 100%. Ale emancipace se odehrává spíš na duchovní a duševní úrovni. To je ono, že ta mapa je jenom část toho. Vy tam jedete ideologie, tam se dějou nějaký spory ohledně legitimity těch operací, které děláte. A toho, jak vy utváříte ten svět, to je úplně jako jiný tým hry. A Pax Viking něco takového podle mě vůbec nenabízí. Hmm. Nějaký takový twist, něco, co by vás překvapilo. Já si myslím, že na základě přečtených pravidel vy si docela dobře jste schopný představit, co se na té mapě bude dít. A ono... Ta hra nedává žádný message. To je prostě jenom hra. A já si myslím, že na té hře prostě strašně znát, že ji nedělal Eklund. No, ona ta hra není od Ekunda, je od šéfa Endgames Jana Mankra, nebo zakladatele. Já nevím, jak ono je tam teď s pozicema, mám tady CEO a tak dále. Ale nemám prostě z toho ten pocit úžasu, jaký mám z některých knížek a z některých her. A to je to, co mě k těm Paxům, proč je mám tak rád, to není úplně to, že bych byl magor. To je prostě... Jako, s tím bych úplně nesouhlasil. To jo, je... jako... Pokud se setkáte s Mírou jako trošku častějc, on je takový ten hezký magor, ale jako že by nebyl. Každopádně tohle je hra, která v policii ostudu neudělá. To ne. Hraje se dobře, je to hezká vypadá hra. Hezky. A můžete si ji zahrát s normálními lidmi. A to teď myslím jako neironicky. No. Já jsem včera jako bojoval jako s problémem, že byl odstup od těch partí a neměl jsem jako najeto. Měl jsem to ošahaný pravidlově, takže jsme to nějak čistili. Jako dohledávali jsme to při hře a nebyl to vlastně moc velký problém. Dojeli jsme to, myslím, nakonec v pohodě. Ani ale... to nebylo nějak extrémně dlouhý a to jsme to hráli v 5 lidech. To, co bylo jako legrační, že se tady ty desky hráčský vždycky definujou, kde máte svoji startovní lokaci, tady tou ikonkou, a nám se povedlo vylosovat tak pěkně, že jsme všichni začínali v jedné oblasti. Jako skoro v jedné oblasti, vedle sebe. Přitom tady se dá začínat i jako v Černém moři a v Kaspickém moři. Jo, pak tam přijde už jenom bor. U mě bych zůstal, tam bych nesklízal. A postavy bych taky si ještě nechal. Já teda navážu na tebe... Na skaku. Moje obava u té hry panuje z jedné věci, a to je asymetričnost schopností, vůči kterým zase včera jako už vyvstávaly prostě, řekněme, emoční reakce. A to jak na straně těch, kdo je měli, ty dobrý, tak i na straně těch, kteří v rodině hráli. Ti, kdo je měli, si uvědomovali, jak jsou silné. A dostali jsme se, Míra má totiž rád, jako, nebo jemu chybí v deskovkách taky ty přesahy, trošku hlubší, bavení se trošku víc jako do hloubky těch věcí. A já to mám vlastně taky rád, ale zase tak moc se to neděje. Myslím si, že to musí být vyvážený, že to musí být vyvážený tím bavením se o těch běžných věcech, kterým lidi rozumí. Někdy na RPG fóru to sklouzne do tak meta úrovně, že vlastně už si člověk jako říká, jako je to zajímavý, ale k tomu hraní už to nemá to od toho hraní jako tak daleko, že to. Každopádně tím chci říct jednu věc, my jsme rozebírali ty schopnosti, já jsem říkal, hele, mně to přijde podobně jako Marco Polo, podobně jako Baráž, že zase jsou tam ty schopnosti. A dospěli jsme k jedné zajímavé úvaze, protože ty jsi tam nějak zrovna nadhazoval, nebo nějak jsme se dotočili až pak s emancipací, že jo, a možná i Root, nebo ten mě by vstal jako v hlavě teď. A došlo mi, že právě u Rootu, u pak s emancipace, je stěžejní věc ta, že vy nehrajete stejnou hru, kde máte přidanou speciální abilitu, která vám jako nějak pomáhá. Jo. A u těchto těch jako
té triviální asymetrie, která je udělaná prostě těma schopnostma, dochází k tomu, že vám prostě přijde, že některé ty schopnosti jsou jako výrazně silnější. Jako může to být daný tím, že ty hráči nějak hrajou, ale ono se z toho nedá jako úplně jednoduše vylézt, proto ty hráči tak prostě tu hru hrajou a ty schopnosti se zdá, že nejde jako reálně vybalancovat, protože prostě ta volnost jako v tom balancu té schopnosti je moc velká. Dáte mu jeden nebo dva peníze navíc do začátku a nemáte jeden a půl, jeden a čtvrt peníze, jo, raz. Naproti tomu asymetrie, která se objevuje v rootu a v... asymetrie, která se objevuje například v rootu, teda například v tom, například v Pax Emancipation, ale i v jiných hrách, teď se nemůžu spomenout na jinou, v coinovkách. Je stěžení v tom, že každý ten hráč má k dispozici jinou paletu akcí. A ta paleta je výrazně odlišná. Dokonce hrajou i na jiný body, ale to si nemyslím, že je tak důležitý jako to, že vy máte úplně jiný možnosti. A vy máte v něčem možnosti, jinde je nemáte, ale ty hráči ostatní je mají naopak. Root naproti tomu to jde ještě do většího extrému, tam hrajete jiný hry a balance sil těch, jakoby těchto vlastností nespočívá v tom, že by ty schopnosti byly stejně silné, ale v tom, že ty hráči u toho stolu musí vyvažovat ten balance. Proto taky ty hry lepší fungují ve větším počtu. Jo? Tadyhle to s těma schopnostma jako asynchronníma asymetrickýma, tak tohle funguje i třeba ve dvou. Jo, prostě každý má nějaký jiný třeba startovní podmínky, ale v globálu teda zatím z toho, co jsem hrál z poslední doby, ty hry, co jsem zmiňoval, začínám mít čím dál tím větší pocit, že to prostě to nastavení jako hapruje a je to oprus. A ty jsi k tomu ještě říkal jednu věc, k tomuhle tomu, jestli si vzpomínáš. No, jednak jsem říkal, že bez těch speciálních schopností by se ta hra úplně obešla. To je jedna věc. A druhá, já nevím, na co se, no, na co se naráží, myslel, ale každopádně my jsme Erika Vítězného, který má neskutečnou jako schopnost, hlavně jako do začátku, při obsazování území, tak my jsme ho kritizovali vlastně už při vývoji té hry a bylo nám jako řečeno, že je to v cajku, protože byla partie, kdy nevyhrál, no, tak nevím, jo. Ale pravdou je, že tyhle ty speciální schopnosti jsou taková, ono to má být osvěžení té hry, ale je to takový líný osvěžení. Je to takový oprus, jako trochu, no. Protože někdo dostane prostě do vínku druhýho boha a zrovna si veme toho, který je v nabídce a něco dává, ale prostě dobře. Není to taková pecka jako ten bůh, který přijde z nabídky později, ale někdo dostává plus jedna do soubojů a to je... Oni ve chvíli, kdy oni brali jeden peníz, já jsem bral 4-5, ve chvíli, kdy brali 2-3, já bych bral 9. A bylo to tou schopností. Další věc, kterou bych zmínil, a my jsme narazili včera, je nabídka karet. Když to řekneme kulantně, tak podivná nabídka karet. A to, nevím, jestli to... To asi důkaz, každopádně, jde o to, že za normálních okolností je nabídka taková, že tady jsou rozesázené karty. Oni mají nějakou cenu 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12. A jedna možnost je utratit peníze a koupit si danou kartu. Druhá možnost je, že tu kartu vezmete za nula na blind, na ruku rovnou, a stornujete tu první kartu. Ta nabídka hejbala. Ta nabídka se posune, má to takovou, něco jako když jste v renesanci spustili obchodní cestu, že tuhle kartu utopíte. Ale problém je v tom, že za A vám bylo v celku ventil, co dostanete na ruku,
Bylo hlavně, abyste na té ruce měli, něco měli a možná si z toho něco vybrali. Vždyť na konci kola se těch karet prostě jenom zbavíte. To za A. Za druhý, jako buď můžete jít do silového centra za 7 peněz, anebo si koupíte za 6 kartu nějakou. Kterou možná vyložíte. Možná vyložíte, anebo získáte dvě lodě, jo? což je obrovský nepoměr. No tak to si samozřejmě ty peníze radši necháte na tohle. A přijde mi, že ta cena roste hodně, že kdyby rostla, jako ona roste, řekněme, lineárně, ale není to, kdyby rostla po jedničkách, bylo by to asi lepší. Ale to, že nemusíte spotřebovat vůbec nic na to, abyste si tady něco vzali, to je možná to, co znevažuje vlastně ty karty, které jsou dražší než, řekněme, 4. Ona ta nabídka tady být musí, protože tady je vyloženo pak dostatek karet a vy právě díky některým schopnostem si ty karty můžete brát zdarma. Ale tu schopnost využijete víceméně jednou za hru. No, nebo dvakrát. Takže tolik k nabídce karet, která má tenhle problém. A potom jsme bojovali s mapou. No, ta mapa by určitě snesla pár ještě iterací. Cestování po té mapě a určování, kde jste, tak se ukázalo být jako problém, protože každý ten wind, každý ten vítr, tady je ten východní, tak je vždycky takhle ohraničený barvou. Ale jsou tady i regiony, které jsou mořské regiony, nebo moře, a ty taky patří k určitýmu windu. Ale tak částečně. Tady to označený je. To je v pořádku, ale Černé moře už tu oranžovou konturu nemá. A co jsme identifikovali jako to úplně nejhorší je, že tady je černá nepřekročitelná čára, v pořádku, do Vinlandu se dostanete jedině tak, že půjdete delší cestou, pokud jste tady u nějaký hydry, nebo co to je. A tady to nepřekročíte, je tady černá čára na poměrně tmavém pozadí, to je jedna věc, ale druhá věc, měli by tady z obou stran být ty fialový okraje, který vám budou říkat, že to je ten region. On já tady jsem totiž působí, myslel, že tohle je jeden region. Že? On opravdu působí jako tak, že tam, že jako by tam vůbec nepatřil, jako by to byla už nějaká Amerika. Další věc, kterou bych jako pohanil, je ta deska rozecká. Já s ní trošku bojuju v tom a já jsem hodně rád, jak jsi to řekl, že je lepší se ty akce prostě naučit, než vycházet z toho, co je tam napsáno, protože my jsme zjistili, že tam jedno slovo chybí pro spouštění nějakých událostí. Chybělo tam slovo alone. A pak se to dostává do zbytečných problémů, protože v pravidlech je to jinak. Teďko Ion Games na tenhle ten standard rozecký desky naskočilo, bude i ve Station Fallu. Ono je to dobře, on je to takovej glosář, který byl dřív v těch Eklundových hrách vždycky na konci pravidel, tak teď je ten glosář rozepsaný tady. Ale to upínání se k těm konkrétním výrazům, které jsou tady psaný kapitálkama, někdy vede jako do celkem nepříjemných situací při interpretaci. Řekl bych, že ty pravidla potom není možná to občas příjemný číst, když se naskakuje do té hry. Každý pak, když zahrajete teď po 4 hrách to nebylo dobře, tak 10krát, tak potom nemáte žádný problém, jo? To, protože tyhle věci vůbec neřešíte. Nicméně, když do těch her naskakujete, tak s tím ten problém být může. A my jsme třeba řešili problém toho vyčerpaná loď. Když loď někam docestuje, tak je vyčerpaná. A teď je otázka, co s tou lodí vlastně můžete dělat, když je vyčerpaná. Ono se zjišťuje, že vyčerpaná loď má vliv jenom na dvě akce. Nemůžete aktivovat tu lokaci a nemůžete s ní cestovat dál. Ale jinak všecko ostatní můžete. Ale ono to působí tak, že když je ta loď vyčerpaná, takže nemůžete bojovat, že nemůžete, já nevím, vykládat karty a já nevím co. Přitom to není, tak to není. A tohle z toho mi jako v tom chybělo. A byly tady jako různý detaily, jestli tohle je region a můžu tam zahrát eventu, když je to region podle pravidel. No, že tam nemáte prostě ikonku. Máte tam loď, prostě máte tam nevyčerpanou loď a bylo by to jako jasnější. Není to moc, jako já jsem s tím měl velký problém v tom Station Fallu, tady jsem s tím měl trošku menší. To mnohem menší hra. No, ale tohle je prostě úplně trivě, jako, no a tak on ten Station Fall taky není jako tak velký, upřímně, jako, o co je to větší ten Station Fall?
O ty jednotlivý místnosti, řekněme. No, ale to jsou, jako dojdi tam, zvedni žetonek, prostě vyrob to. A ten problém nespočíval v nepochopení, co ta místnost dělá. Hmm. Ten problém spočíval v čem? No, že jedno si musel dělat s klíčem a druhý si musel dělat bez klíče. A na tom plánu nebylo napsané, co může dělat s klíčem a co může dělat bez klíče. Že? Hmm. Tak ještě je dobrý si zmínit... Station Hall je taky od Ion Games. Taky Ion Games. To je konkrétně od Matta Eklunda, ty principy Pax Transhumanity se tam poměrně jako aplikují na takový zajímavý koncept. Zajímavý je, že sebraná pravidla, zdrcnutá pravidla se vejdou takhle na čtyři stránky. Asi to nedoporučuju na první partii, ale je to dobrý pro setup rychleji a potom pro nějakou rychlou orientaci. Takže to je fajn. A protože jsem to slíbil, tak tady ukážu, doufám, nevím, jak to mám udělat, máme tady pězina v pravidlech. Petr Pospíšil. Je to tak. Hmm. Tak, playtesters. A pravidla to mají... To jsem měl slíbit, až když ti to zprůfli. Tady máme 15 stránek pravidel, 15 stránek, když si odpustíme úvodní stranu a. Jo, tady je appendix, taková ta klasika, kdy se k tomu dává nějaký flavor. Protože ty flavor texty na těch kartách, to není něco, co znáte z ostatních her. Tady je to prostě vyřešený jednou větou. Hmm. Je to tady ten úplně spodní text. A tady je k tomu dodaný historický pozadí. Na konci je i nějaký povídání od Phila Eklunda o tom, jak ty Vikingové byli vlastně dobráci. Mm-hmm. Srovnává to tady s Polynézanama, kdo tu planetu tenkrát štěvil víc, jestli Vikingové nebo Polynézani. Takže tak. OK, takže tohle je Pax Viking. Tohle je Pax Viking, už to bude. Sváli nějaký karty. Já přemýšlím, tam jsou ještě tam máš nějaké karty. Já přemýšlím, jestli jsme ještě v tomhle kontextu něco nezapomněli zmínit. Já se tady zatím podívám do chatu, Jakub, jo, já se ti ještě vlastně dotaz. Ty jsi říkal, že Pax Porfiriana je vlastně jeden z těch nejjednodušších Paxů, když by si srovnal třeba Pax Porfirianu s tímhle. O krůček komplikovanější bych ji označil, to pronikání. Tam ikonografie není tohohle z toho rázu vůbec, jo? To je Eklund a tam nejdřív asi jde. On je to takhle zamýšlený. Dobře. Ale spousta lidí dává Pax Porfirianu s Vikingama na roveň, co se komplexnosti týče. Co se týče obsahový stránky? Jako toho, co jsi teďko tady tomu vytýkal, tak... Jak na tebe působí třeba Pax Porfiriana? Že to taky jako nějaký pátek, ale tam ty změny režimů a toho, jak se vám proměňujou. Vy máte tam nějaký farmy, máte tam doly a jiný hráč vám tam může přijet a všecko vám sebrat. Ta hra vykládáním těch, tuším, oranžových karet a tak, mně přijde taková pěkně agresivní v tomhle momentě. Dají se tam dělat takový jako překvapivý tahy, vybrat kompletně někomu, poslat někomu bandity a vybrat mu celý toho jeho panství. Možná se k tomu vrátím. Vrátíme se. Třeba oba, bylo by dobrý si to připomenout, protože já ten zážitek... Ty máš vlastně v krabici, že jo? Já ji mám v krabici a ten zážitek už je opravdu jako vousatý. Ale to je docela dobrý tip, tak zkusíme někdy Pax Porfiriano spolu a budeme mít důvod, jako se to tohle mi tu ne. Tohle... Gumička? Jsme říkal, že mi to necháš. No, tak ti to teda musím nechat. No. Tak. Hele, máme tady dotaz od Jakuba. Který z Paxu, Pax Transhumanity nebo Emancipation se vám líbí víc? Pax Transhumanity nebo Emancipation? Hmm. Já bych nakonec chtěl teda, jestli můžu něco říct. A to vyšly všechny. bylo by opravdu pěkný ukázat tyhle ty Eklundovský Paxy nakonec všechny. Emancipation... Jsou to jiný hry. Jsou to jiný hry a
To je taky jako to, co je charakterizuje, to jak jsou jiný od sebe, to, co vám poskytují za ten zážitek. Ale já bych se nemožil. Hele, ale... je to jasný dotaz. Za mě, z toho, co jsem měl možnost vyzkoušet pak z Transhumanity, hrál jsem to jenom jednou a moc mě to nebavilo. Pak z Emancipation, už jsem říkal několikrát, je to jedna jako z top věcí, kterou jsem v životě hrál. No. Messagem, zážitkem. A vlastně strašnou simplicitou, jako jednoduchostí toho, co, s čím tam opět. My jsme měli možnost teďko si zahrát s Jedlem, který Transhumanity, jeho zkušenost byla taky vousatá, že když ta hra tenkrát na SNU, to už je 2 roky, co si přivez Transhumanity, tak se to hned vyzkoušelo a pak se to odložilo přirozeně, že vyzkouší se to v soudu a tak. A teďko jsme si to zahráli a on si jako hrozně chrochtal, jak je to, jako, jak teďko vidí flow té hry a myslím si, že se Transhumanity, a myslím si, že se proto natknul. Hele, každá má něco, ale ta Emancipation tím záběrem, tím, co ukazuje. A tím, prostě... jak se to hraje. Jako... A myslím si na to, jak je to jako komplexní věc, že nakonec, a nutno říct, je konec konců jako boost, když poměnete 1-2 pravidla a hrajete to nějak blbě. Ono se to nějak jako, to, kvůli tomu to nehrajete asi. Jo? A tak vám prostě nabídne zážitek, který je dobře, že teďko bude nějaký době k dostání. Je to fajn, že si to budou moc jako lidi vyzkoušet. Vyzkoušet si to můžete konec konců i teď na tabletop simulátoru, ale ta druhá část příběhu se skrývá prostě i v těch poznámkách pod čarou, v té vizi toho Eklunda, jak to interpretuje ty události a tak. Je to prostě fajn i z toho směru. Hmm. V tom mi ta Transhumanity tak bohatá nepřišla. No, možná trochu prvoplánovější. No. Tady ještě, když jsme upoznáme pod čarou, tak myslím, že jsou 4 nebo 5 u Vikinga. Je to úplně jako nic. To je jako basic hra. Je tam ta závěrečná esej od Eklunda, ta se rozkládá na několika stránkách, ale jinak kvůli poznámkách pod čarou do téhle hry asi nepůjdete. Tak zdravíme Pizina, já mu jenom řeknu, že prostě chodí moc brzo, jako že nemá chodit 6, kdyby přišel od 8, tak už nás 2 hodiny sledoval, takže to víc se k tomu asi nedá jako říct. Ne? Tak, OK, tak jo, hele, asi bychom mohli strčit se dál. Už jsem 8. No, ty jsi skončit? Už nechceš ještě? Ne, musíme ukázat. No, musíme tak ukázat. Jo. Hele, tak co k tomuhle teda absolutně vůbec na něco chceš povídat? Jo, nebo tohle. Ne. Jako já jsem to vzal, kdyby si narazil na téma druhých edic. Jo. Ale já... Jo, ty máš. Já bych řekl, že by to stálo za to ukázat. Tak tam to dej pryč, to tu to jenom, kdybyste viděl, omylem se nám tady objevil. A o tom budem taky mluvit. No, kdyby byl někdy jako zájem. Okay. Co to drží? Dobrý den, pane Míraši, co to tu jako držíme? Můžete nám to představit? Pax Renaissance, druhá edice. Co to je? To jsem ještě neviděla. To je no něco tak... jako člověče, nezlob se. Je to úplně to samý, hraje se tam s figurkama. Já můžu to tak připodobnit, jako že to je člověče, nezlob se, který jede na kokainu, heráku i perníku najednou. Asi jo, a nejsou tam kostky. A nejsou, ty kostky jste. Takže je to jako člověče, jsou tam figurky, ale nejsou tam kostky. Takže si to přeberte. Takže máme tady nějaký artwork zase, tady budeme rozebírat. Ještě se máš co učit, kamarád. Lama je z toho celá chudák na křivo. Lama karty, pravidla. A? Mapa, mapička. Velká zase jako prase. Tohle není kompaktní Pax Renaissance, který já znám. Tohle je už pořádná, velká, plnokrevná, atraktivní kickstarterová desková hra. Ano. Dropaj. Tak, tady máme nějakou kartu, tady nějakou vyložíme. Samá korunovace, samý ženský. No, budiš. Osvědčili se. Tak, a tady máme
Východní stezky. Otevřenou předevčírem. Jsem ani nevěděl, co jsme chvíli. Je to ve scénáři. Vy co tam nechcete? Kdo čte scénář? Tak, co tady máme dál? Tohle jsem nevybal pro jistotu vůbec. Takže tady máme karty říší. Ježišpane, to jo, Edward, tak tam bude asi sem. Francie. No, myslím, že si docela říkal, to je Aragonie. To je jedno, prostě nějaký osoby. Prostě si to dovedete představit. Tak, papeže, no to asi bychom měli papeže na cenu. Tak, tady máme vítězství. Neaktivní. Jsou určitě rozložený blbě. Papež a tak dále. Tak. Pak tady jsou dílky mapy. No má se trefil. Hele, jako Míro, musím říct, že jsi fakt dobrý. Ale. Jaká změna? Tak. Žádná. Mapa je nasetapovaná tak, jak má být na začátek hry, ale tady jsou ještě doplňkové karty, když se náhodou změní. No, věda. Když byste náhodou mamluky to znamená, že tam můžeš rovnou, je tam věc skládat. Ne. Jako. No, ano, můžeš. Ale jako ten základní setup už je tady přetištěný. To znamená, ty tu hru teoreticky můžeš hrát i bez toho boardu. Jako. Ano, můžeš, přesně tak. Jako trvalo ti to chvilku, než jsi to uvědomil? Jako. No, jak to znám z toho tabletop simulátoru, tak prostě ten board je tam jako pravidelný. Tak, fugerové už nejsou. Ježiš, jaký oni byli, myslím oranžový. Fugerové, počáteční bankéř, který vykopává hru a který má koncesi tady, je modrý. A tady jsme u toho, jak je to s těmi hernými komponentami. Bych rád ukázal. Tady má pevnosti, ať už jsou katolický nebo stolec. A tohle je prosím pirátská loď. Ta se dává takhle na hranici. Počkej, to byly. To byly právě tyhle ty válečky. Ano, to byly, tam se dávaly válečky, které představovaly i ty podle ty toho, kde byly, tak jako to. Jo. Podle toho, kde byly, to je právě ta role těch stejných komponent, že když byly na hranici moře, tak představovali piráty, tak dále. Tady jsou biskupové. A to je zase zajímavé, no, že to ukazuje, že vlastně jako to nemusíš jako takový. Biskupové, ty patří, že jo, sem. Hmm. A koníci, to jsou ty jednotky, které dokážou dobývat. A konečně tady pinčlové představují koncese, takže jsou v barvách hráčů. Jak už tady Aleš říkal, tak tohle je ten pax, kde na mapě vám kromě těch koncesí nic nepatří. Tady opravdu ty jednotky, které jsou zabetonované v těch městech, tak ty můžou sloužit vašemu účelu, stejně tak dobře můžou sloužit pro akce jiného hráče. A tady máme rozložený pax, jsou tady klasický florény, plastový, no a Kickstarter zakickstartoval, takže jsou tady florény zlaté. Plastové, kovové. No, kdybyste těch florénů potřebovali moc, tak tady je nějaký plastový diamant, rubín nebo tak. S kterýma to budeš hrát ty? No, když už jsem si tam dal ty kovový, tak asi ty kováky. Jo, to bylo navíc, jo? Jo, to je nějaký asi add-on. To jsem si říkal, proč ne, ta hra si to zaslouží. No tak takhle vypadá pak Renaissance druhá edice. Pravidlově bych to asi nějak nerozebíral. Dneska to... My jsme se asi o tom bavili. Jsme se o tom. Aspoň důvod podívat se na nějaký z předchozích expertních speciálů z Míraše. Tak... Co jsou ty změny? Tak změny jsou samozřejmě grafického rázu. Grafikou myslím jednak zpracování komponent, kde se opustila ta tradice toho, že jednu komponentu můžu používat jinak, což mi popravdě chybí. Protože když ty komponenty totiž dojdou a ty seš povinovaný nasadit,
tak ji bereš odkudkoliv z mapy. Mm. A když to byly i ty piráti, tak těch věží jako by bylo na té mapě odkud odstranit víc, takhle jako přesouvat. Ty to tady není, asi to, tu hru to neboří. No. Grafických změn doznaly hlavně karty. Mm. A ty, když se vykládají, dejme tomu, že tohle je můj herní prostor, tak tady je řečeno, že se vykládají východní karty a je to teď uspůsobený tak, že se můžou takhle překrývat. Jo. Jo, takže někdy ty faxy se dovedou roztahovat. Hmm, ale trošku škoda zase, že celou... Přijdete o tohle. Jo, ale ty to můžeš vlastně vykládat vedle. My si to, když má někdo velký tablo, blíží se vítězství, tak, tak si to zdrcne k sobě, ale takhle, takhle mě to prostě vyhovuje víc, protože oni jsou prostě krásný ty ilustrace. Hmm. Změnila se tady ikonografie, okolo toho byly velké diskuze a pořád si myslím, že to nejde na ruku přehlednosti. Hmm. Například tady je takzvaný vliv na těch kartách, je tady vliv v islámu a je to ten půlměsíc a za ním je nějaký pozadí. No kdyby tam to pozadí nebylo, tak byste si to prostě přečetli z tabla jiného hráče mnohem, nebo z prostoru jiného hráče mnohem z nás. Tady to relativně ještě jde, ale když se vám tam mrcasí takhle zákony a rovnejte sami, když je ten hráč od vás metr vzdálený, tak se to nečte úplně pohodlně a na ty symboly je dobrý jako vidět, aby byly hodně výrazný, protože je to jedna z podmínek vítězství, nebo dvou vítězství dokonce. Ještě je tam to námořnictví. Takže ta ikonografie, nejsem přesvědčený o tom, že jako některé rozhodnutí byly udělané dobře. Na druhou stranu, pokud někoho odrazovala ta podoba původní Pax Renaissance, bylo to pro něj k nepřežití, tak tohle je asi alternativa, na kterou jako snadno naskočí. Co se týče úplně jako těch pravidlových změn oproti Pax Renaissance jedničce, nezměnilo se skoro nic. Je tady jedna významnější změna a ta se týká toho, kdy můžete změnit to náboženství. Dřív to bylo možné při konspiraci, to znamená, když se zbouřená šlechta prostě vecpala do, nebo změnila režim v tom regionu. Teďko je to akcí hlasování. Mm-hmm. A to bych řekl, že je vlastně nejvýznamnější změna. A jinak karet pár přibylo, ale v zásadě, když máte Pax Renaissance standard a k tomu dáte rozšíření, tak žádná akce navíc tady není. Trošku se změnila mapa, přibylo tady obchodní centrum Rudý moře. Ony se potom některé ty změny zase vracely zpátky, o tom jsme taky povídali. Ale co se týče vítězných podmínek a tak dál, nezměnilo se nic. Jinak teďko, když ty karty říší jsou teďko čtvercový a jsou čtvercový z toho důvodu, že když se dají takhle na princeznu, tak jsou vidět jak akce princezny, tak akce té říše. Hmm. Případně se můžou dát takhle od toho, aby to bylo vidět. No. Takže to je jeden z těch jako designových zákroků, myslím si, že jenom ku prospěchu věci, proč ne. Zase to jde ale proti té ideji, že chci mít hru, která je složená pouze z karet, stejných samozřejmě, udělám si z nich mapu, udělám si z nich nabídku a pouze ze tří typů komponent. No, tak tohle to úplně opustilo, smrdí to Kickstarterem na 100 honů. Ale tady bych řekl, že už nikdo nemůže mít tu zábranu říct, ale to vypadá ošklivě. No, to myslím si, že tohle vypadá jako působivě, že to člověk vidí. Jaký koment? Není. Nikdo se neptá. Nikdo nechce. Já nevím, co si... No, Pizin tady píše, že Pax Renaissance je jeho nejhranější hra loňského roku. Hmm. Nejvýznamnější změna v pravidlech je, že utiskované jednotky jdou vždy pravda, na říši. Zůstávají na říši, nejdou pryč. Taká niance se už pro ty lidi, co to asi znamená. Nemám asi... Nepodchytil, ale... Já nejsem takový fanoušek z Pax Renaissance, by to ve mně zbuzovalo nějaký velký... Já nevím, no. Já v tomhle případě mám z toho taky takový smíšený pocity. Já vím, že jsem asi otravnej s tou emancipací, ale mně to přišlo
mě prostě se líbí ten minimalismus. Hmm. Co dokáže hra udělat jako s malým triviálním soupisem komponent. A my jsme se o tom zrovna dneska bavili, že nám přijde, že ty hry jako prostorově, my máme co se u té říkat, ale že nám přijde, že i hry, které dřív jako typově bývaly, který jsem si mohl zahrát, tak já už ani blbou praku si nejsem schopný zahrát jako u nás na jídelním stole. Přičemž já jsem někde to zmiňoval a někdo napsal Euty, že jsme nemohli hrát na jídelním stole. A někdo mi na to napsal, že jsem ho vyděsil, že mají doma normální jídelní stůl 90 na 180. Tak chci upozornit, že stůl 90 na 180 není jako běžný jídelní stůl, jako možná v současné době, kdy mají asi jako všichni baráky jako prase, ale my máme normální starý barák a normální starý jídelní stůl pro 4 lidi, který má prostě, já nevím, 70 na 120 nebo něco takového. A na to se ty hry prostě nevyjdou. A tohle to je skoro taky jako hra ve 4 hráčích na takovém stolu. Nehratelná. Tady je jedna karta. Tady byla dotaz Transhumanity versus Emancipace, kdyby tam padla renesance, tak bych asi taky šáhnul, ale po té renesanci ve skutečnosti, protože my, jako, prostě ta hra se, když se ty pravidla jako zažijou, a to už jsme říkali několikrát, není to zadarmo, těch partí musí být odehráno opravdu dost, aby to jako nějak odsejpalo, ale když se ty pravidla zažijou, tak tady se dějou opravdu zajímavé věci. Fajn je, že ty karty svádí i k zapamatování, že ta historická, pamatuje si člověk prostě Janičáře, pamatuje si Lutera, co ty akce dělají, kde jsou, protože po těch partiích už člověk ví, co dovedou předvést. No. A to se mi... Já říkám, že emancipace to taky nemá. Každý ví, že v emancipaci Marx má ty nejlepší akce. No, to je marný, ale... To je to výraznější. Je to... ta emancipace má silnou tu kooperativní složku. My o té kompetitivní extra přesvědčený momentálně být nemůžeme, protože jsme ji nehráli. Já jsem ji taky nehrál. Asi bude fajn, nebo nebude, to je, kdo ví. Ale tady to je konfliktní hra a to ta emancipace nemá. Že kdybych já řekl, a který dva paxy jako jsou, po kterých by si šák, tak řeknu emancipace a tenhle, protože tam to je. V tohle to srovnávat s transhumanity, tak šáhnu po tomhle. Jako je pravda, že zase, když se to teďko ukazoval, tak jsem si říkal, no ty, abych si to jako zase zkusil, aspoň jaký to prostě je. Jo, líbí se mi tu ta mapa řešená stejně jako v té emancipaci, jo, to je hrozně jako originální, jenom pomocí karet. Mně se ten plán nelíbí, asi. Mně to ten plán jako štve, mně přijde zbytečný. Prostě. Tohle. Jo. Jako jestli teda chceš, jako vyloženě mě provokuješ tomu, abych něco k tomu řekl. Jako proč prostě, já to tam nechci, tohle. Zbytečný, jako ta hra se krásně hraje bez toho. Nevidím důvod, jako. No, a co si budem povídat? Tohle mi přijde jako, že blbost, Kickstarter. Tohle je pro mě jedna z definicí Kickstarteru. Když jsem teďko dostal pár Kickstarterových her, že tady si člověk jako vystačil prostě s kartou toho Fugera a dával to na jednu stranu, na druhou stranu. Ale tak koreluje to s tím, jak vypadá celá ta hra. Co možná ke Kickstarteru ještě dostaneme, nebo ke crowdfundingu dostaneme možná na konci trošku. OK, takže pak 72. edice a můžeme se vrhnout... Ještě jedna poznámka, pusť mi to tam zezora. Taková jako skvělá věc, insert, ale pro obalovače karet, říkám rovnou, tenhle insert pro ně nevhodný není, protože prostě ty karty se tam obalený... Nebudeš muset dát cel, no tohle to budeš muset dát cel. Pak výhoda toho skvělého odebírání je pryč. Tak. Pravidla teda, ty se s tím nemažou. Tady je 42 stránek, tady není ta rozická deska, tady je normální glosář na konci. To je větší, než byly původní?
Jo, ale oni jsou takový jako provzdušněnější, že jedna stránka je věnovaná. Tady je moc pěkný na těch pravidlech, že dá to akci, trade shift, takže přesun obchodu. A tady je krásný jako návod. To je famózní, jo, to přímo, jako potom volá spousta jako lidí po těch příkladech. A tady jsou i nějaký typy, jak hrát, no to nebudu už to, typy a solitární varianta. Ale co se o solo variantě týče, tak to je jako psát solo pravidla pro šachy. To spíš programování, ne? No, je to takový, jako když to jde sem, tak udělej tohle a tak dále. Vůbec, prostě, nesmysl. Tak, nebo takhle, nesmysl, já to neskoušel, ale nemám důvod, nekoupím si Pax Renaissance pro to, abych hrál solo variantu. No, prostě to si pořiďte Pax Emancipation, která v solu jako funguje taky přirozeně dobře. Jako původně kooperačka. Tak. A to jenom obalím, protože tam ty karty mají opravdu tendenci hezky se z toho vysypat. No. Už se to blíží, už se to blíží. Už tady mám věru jen dvě krabice. A tohle to? To je ono. To je ono. Jo, tak to mě zajímalo, protože my jsme se o tom nějak zmiňovali. Už nevím vůbec v jakém kontextu, ale... Proč jsme se o tom? Virgin Queen byl v anketě o hru, která se může vydat v češtině od GMT. A Here I Stand je její předchůdce. Války, reformační. Ne, já jsem se splet. A to bylo já jsem myslel, že to, já jsem teďko se to spletl, já jsem Tear Too Many Mothers. Jo, tohle. To je od Tristana Hola. Sorry, jo, tak to o tomhle vůbec nevím. Tak to jsme úplně mimo, to dáme vůbec, pryč. To... Vůbec nic nevím. Tak. Tadyhle přitáh hru, o které nic nevím, a je to hra dole GMT, Here I Stand. Wars of the Reformation. Okay. Tak, dobře, zajímavý je, že teď jsem ukazoval Pax Renaissance a toho období se jen tak nezbavíme. Důvod, proč jsem tu hru přitáhnul, je ten, že o ní nechci úplně sáhodlouze jako mluvit, ale důvodem je Virgin Queen, která je momentálně v anketě u Foxů. Když pro ní zahlasujete a bude vás dost. To je hra, Queen to není název se, firmy. Jo. Se dočká vydání v češtině. A to je jako podobný typ hry. Jo? To je sequel. To je sequel Here I Stand, označí takový, oni o tom mluví, že je jako vyčištěnější. Je to wargame, pokrývá to úplně stejný období, jako Pax Renaissance, ale dělá to jiným způsobem, takovým způsobem, který je bližší hráčům válečných simulací nebo historických simulací. GMT pravidla, takže prostě pecka. Tyhle ty jsou jako obzvlášť výživný, protože tady myslím to, no 40 stránek, to by ještě šlo. A tak vysypu a ukážu aspoň herní plán. A rámcově se budu snažit popsat, o co jde. Ambice tady rozebírat. Hrál to? Hrál, teďko už budeme hrát třetí partii. Digitálně. Digitálně na Vazalu. Klasicky. Tak a řeknu to správně na Discordu Deskoherní inkvizice. Odeberu dvě polínka. Tak. Ale ten volej, tam ještě kurva. Dobrá, dám mapu. Otázka, jestli kluci z Deskoherní inkvizice se na nás vůbec koukají. Nedokážeš nikdy odhadnout, kdo tě sleduje. Tak, máme tady herní plán a voilà, jsme zpátky Pax Renaissance, protože ta mapa vypadá úplně stejně. Hlavně je to teda mapa Evropy. Co vidíme? Já mám pocit, že oni jsou ty designéři trošku limitovaní. Třeba co se tady Renaissance týče. Je to hra... Tak to tady radost nesedí. Ale to jsem taky jako... Měl důvod vybalit jenom pořádně. Ne, já jsem to vybal kvůli něčemu jinému. Vrátili se mi kleště, tak jsem si mohl vozovat žetonky, oštípat. Takže tak. Oni přišli hranatý, jo? No, ty přišli hranatý, tak jsem si je takhle okulatil. Tak, je to hra pro 6 hráčů.
Dá se to hrát i v jiných počtech, ale vůbec ne, neznám důvod, proč by to člověk měl dělat. Prostě je dobrý se smířit s tím, že je pro 6 hráčů. Hraje se tady za překvapivě 6 frakcí, a to je za Turka, za Papeže, za Francouze, za Habsburka, tady někde, tady všude byl, za Angličana a za takovou, virtuální frakci, což jsou protestanti. Ty protestanti, a to je zajímavé, na mapě na začátku vůbec nejsou. Nemají jediný místo, který by jim sloužilo. Všechny ty jejich místa jsou překrytý žetonkama habsburského vlivu, kdy Habsburg je žlutý, Habsburg je jakoby ta nejmocnější frakce. Je to silně asymetrická hra, kde budujete svoje armády, žetonky armád vypadají nějak asi takhle, to jsou vojáčkové. Máte třeba do Paříže a dáme tady Františka I., to je takový hodný člověk, on staví hodně zámků. V Anglii máte taky nějaký místa a tak dále. Tak, v té hře, ta hra se hraje podobně, je to, k čemu to připodobnit, je to tejčko na počátku novověku. To je jakoby, kdyby se mě zeptal vyjádřit jako jednou větou, co to je, něčemu mi to připodobní, řeknu tejíčko na počátku novověku. Jde tady o to, že se to hraje na body, kdo dosáhne 25 bodů a vydrží mu do konce kola, tak ten vyhrává, když jsou tam nějaký spory, tak se to vyhodnocuje dál. A ty frakce jsou silně asymetrický, každá se hraje trošku jinak, ten Habsburg, jak má většinu Evropy, tak se snaží dobývat, protože on k tomu má ty dispozice, on má dostatek síly, má dostatek karet na ruce. Je to CDGčko, takže kartama ovládaná hra. Já budu asi ukazovat nad ním. Nad plánem. Takže Francouz, ten se tak snaží udržet tu Francii a pokud možno něco málo vyrobit v Itálii. Angličan, to je Jindřich VIII. A to je takový ten vládce, který byl obdivovaný za to, jak přišel... jak tu reformaci zavedl v té Anglii, ale člověk tak nějak tuší, že to byl spíš člověk vedený svým penisem, spíš než jako nějakýma vznešenějšíma důvodama. Turek, ten se táhne tady z Osmanské říše a otravuje toho Habsburka a piráti v mořích. Tam otravuje vlastně všechny, ale převážně vždycky krotí toho Habsburka. No a papež, to je zase taková malá frakce, on ke konci má poměrně dost jednotek, ale jeho primárním cílem je protestant, který ten protestant jakoby šíří vždycky ty místa, když jsou někde obsazený, tady je, že má obsazený Francouz. Francouz může obsadit klidně Vídeň, když jsem to, nevím, jak by se to povedlo, ale může se to stát, obsadí tenhle to město. A když je, tohle je katolický, a když se protestantovi povede to místo dostat pod svůj vliv, tak je takhle protestantský. Takže tady probíhá na dvou úrovních ten souboj, kdy jeden je ten ty váleční pozice. Fyzický válečný konflikt a druhý ten náboženský. Tady je to zase vrstevnatá hra. Některý tak z Coinu. S Coinama bys to srovnával? To taky je, že tam... Jako často ty vítězné podmínky dvou frakcí jdou proti sobě a dvou frakcí. Tady vítězná podmínka je furt stejná, to jsou ty body. No, nebo jako body. A hlavně v Coinech má každá frakce definovaný nějaký operace. Tady ty operace mají všichni stejný. Ne, já myslím jenom tyhle. Jo, takhle, ten rozklad. Ty úrovně jako toho, kdo na co hraje. Jo. Že tam máš každý často... si ty body získává jinak. Ano. Že tam máš u těch měst taky vždycky dvě lokace. Všichni můžou ovlivňovat jako obojí, ale jenom některé frakce zajímají ty kolečka, třeba druhý zajímají ty čtverečky. Některý, konkrétně Angličan, Francouz a Habsburg, tak se můžou zajímat o nový svět, kam vysílají svoje kolonizátory, nebo dobyvatele, nebo prostě jenom objevitele, za to se získávají taky body, případně karty. A je nutné si říct, že karty jsou v téhle hře skoro všechno. Každá frakce má nějakou takzvanou domácí kartu. Tohle je domácí karta protestanta, papež má dvě. Každý mu dávají nějakou speciální schopnost, kterou může zahrát jednou za herní kolo.
Pak jsou tam nějaký mandatory karty, nějaký povinný karty, které se během toho kola musí zahrát a většinou díky nim někdo umře. Jo? Mm-hmm. Takže ona ta hra potom kopíruje vlastně ten historický rámec. Díky těm mandatory karty. Přesně tak. Mm-hmm. Potom jsou klasické kombat karty, které vykládáte v boji. A na ruku se vám dostávají potom úplně běžné karty, které klasicky, jak to u CDGček bývá, utrácíte buď za operační body, anebo je hrajete na události. Já bych to měl asi takhle dál. Vejš. Zase některé obrázky najdete podobné, jako jsou, nebo úplně stejné, jako jsou v Pax Renaissance. Že se to odehrává ve stejném období, se prostě nezapře. Tohle je taky hodně coinovský, jako... Že tam není flavor text, ale ten herní text odráží tu akci. No, ta akce odráží jako význam té karty. Jo. No, tak spíš řekněme, že to není paxovské v tom, že by tam byl flavor text. Jinak ty CDGčka vždycky tu událost mají. Já jsem říkal coinovský. Já jsem myslel, to je jako coin. Každopádně vyložíte ve svém tahu, vyložíte kartu a buď ji zahrajete na operační body nebo na událost. A vy máte karty na ruce, jo, takže coin je o tom, že máš jednu kartu a na tu se jakoby hraje všema. Ale vy máte nějaký karty na ruce a ty se snažíte v rámci toho kola naplánovat tak, aby to k něčemu spělo. No, něco si necháte bokem, že za to budete objevovat ten svět, protože jsou to nějaký plívy, které s vaší frakcí nemají co dělat. Něco vám poslouží do soubojů, kdyby se do vás někdo opřel, nebo když se budete do někoho opírat zase vy. A ty mandatory prostě... karty taky dostáváš na ruku? Ty mandatory karty taky dostaneš na ruku. Každý, ono to probíhá tak, že ty si máš možnost ponechat nějaký počet karet na ruce, zbytek se odhodí a každý kolo se zamíchají všechny ty karty a ty je můžeš teoreticky dostat znova. Mm-hmm. Jo? A postupem času je řečeno, že tam přibývají další karty, aby právě umírali ty papežové správným směrem a tak dále. Jo. Každý vládce nakonec umře. To trošku řeší tu tvojí výtku k Pax Pamiru, protože my jsme včera probíhali i Pax Pamir, který jako nevypráví žádnou tu historickou osu těch událostí a vlastně tom hráči jako nezanechává žádnej historický kontext, jsou to střípky z toho. Hmm. Tak tohle vypadá zajímavě, že tady to asi funguje trochu intenzivní, že jo? Velmi a člověka to nutí přímo, když skončí ta partie, nebo my hrajeme asynchronně, takže když vám přijde nějaká zajímavá karta na ruku, konkrétně když máte na ruce kartu, kde má umřít nějaký papež a nastoupit novej, tak si člověk jde zjišťovat, kolik měl dětí, že jo? To je taková první věc, která člověka nenapadne. Ale jsou tady prostě historické události. Tady můžete Turka třeba trošku zbrzdit tím, já to ukážu tady, že ho pošlete do Egypta. On za to, když vyhraje tu válku, tak sice dostane bod, ale uchráníte si, neotravuje vás přes to kolo tolik intenzivně. A ty čísla v těch štítech? To jsou ty operační body, za jeden bod se posunete s armádou o jedno místo, případně za dva body najmete jednotku, nebo když máte jeden bod a nevíte, co s ním, tak oni jsou oboustranní a na téhle straně jsou žoldáci. Ty jsou lacinější, ale můžeš zahrát třeba bojovou kartu, všichni žoldáci zdrhli. Nebo půlka jejich mrtvejch, nebo prostě přišel syfilis do tábora a tak dále. A ty máš nějaký počet těch operačních bodů na kolo? Ne, ty máš určitý počet karet, který máš na ruce. A ten je právě řízený tím, a to se dostávám zpátky k hernímu plánu, kolik máš, jsou tam nějaký bonusy, ale třeba za kolonie a tak, ale základ je, kolik máš klíčů, tolik máš karet plus něco. A klíče jsou tyhle ty čtvercový místa, které jsou opevněné. A jsou po který v téhle klíčové body, jo? Jo. Musí se dobývat, to je jedna jejich vlastnost. A hlavně ten, kdo je má na konci tahu, tak ten za něj dostane kartu a samozřejmě body. Pro ostatní frakce je to, že za to klíčové místo dostávají dva body. No samozřejmě jako dva body jsou tady strašně moc. Každá frakce začíná s jinýma bodama na začátku, ještě ke všemu. No a ten počet těch operačních bodů je teda jaký na to kolo? Ten, dokud se nevyházíš z karet, případně si nenecháš nějaký karty na ruce a neřekneš, že pasuješ, tak všechny ty karty jako zahraješ a buď je zahraješ na ty operační body,
Jo, takhle, ty ti dávají operační. Ty ti dávají operační. Já myslím, že jo, stojí operační. Ne, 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 dávají. Jo, takže ty, když zahraješ kartu, tak to ti dá ty operační body, za který můžeš dělat jakoby ty akce na tom bodu. Přesně tak, já se rozhodnu tuhle kartu nezahrát na událost, zahraju je na body a řeknu, že za dva najímám vojáka a za ten poslední bod najmu žoldáka. Jo? A nebo najmu vojáka a šoupnu se s ním o jedno místo. Jo, teď už jo? To chápu. A ta situace na té mapě se samozřejmě nějak proměňuje a co je tam, a bych to takovou pomalu uzavřel, co je tam úplně famózní mechanika, tak na konci každého kola se to spočítá, uklidí a tak, a probíhá takzvaná, rozdají se nové karty, to ty klíče a tak, a probíhá takzvaná fáze diplomacie. V asynchronu si na diplomacii vždycky vyhradíme dva dny, ty oslovíš vždycky tam tu frakci a řekneš, tak co mi nabídneš za tohle. Mám na ruce válku v Perzii, Turku a já jí nezahraju, když ty mi tohle. Když ty si tamhle couvneš. Nebo když se mnou uzavřeš mír. Protože spolu můžou válčit jenom ty frakce. Tady je takový track. Můžou spolu válčit, nebo takhle. Můžou si obsazovat navzájem místa jenom ty frakce, které jsou spolu ve válce. A tady je vždycky řečeno, kolik stojí vyhlášení války. No, takže když si chceš začít, když chce Francouz začít dobývat papeže, tak musí vyhodit z ruky kartu za tři. Mm. A vyhodit kartu je jako bolestivá věc. Prostě. Mm. Ale samozřejmě něčemu to slouží a tak dále. Takže jako fantastická hra, od příštího týdne rozjíždíme už třetí partii a jako hraje se to dva měsíce, jo, na tom asynchronu. Ale jako je to rozhodně to zajímavý zážitek. No. Mm. A hlavně já jsem minule hrál za Francouze, tam se mi bodově celkem dařilo. Teď jsem si vyzkoušel tu silovou frakci toho Habsburka, tam jsem dostal jako těžce na prdel. Zkusím si tamhle Jindřiška v Anglii, uvidíme, jaký to bude, každá je jiná. A v šesti to hraje. A v šesti se to hraje. No. Takže tolik Here I Stand a Virgin Queen je to samý v vozovkách, ti, co hrajou Virgin Queen, ty by mi dali, ale mapa vypadá velmi podobně, pravidla jsou velmi podobný, A nezačíná to tak brzy, jako tahle, začíná to trošku později, kde vládne Alžběta první, právě Virgin Queen, to je ta, která byla poslední z rodu Tudorovců. Ale ta konfigurace tak vypadá hodně podobně. Ještě bych zmínil jednu věc k pravidlům, 40 stránek, ale co je na téhle hře poměrně jako sympatický, je těch pravidel jako hodně, ale nejsou tam výjimky. Což jako každá frakce se hraje trošku jinak, takže se tam musí k ní dodat nějaký detail. Ale třeba pohyb a tak, všude je to stejný. Takže to je mi na té hře taky jako sympatický, že se nelopotí s výjimkama, jsou wargamy, které jsou na těch výjimkách pomalu postaveny. To je Oscarovo oznámku bych možná asi přeskočil, nebo jestli ji rozumíš, říká ti, že His je tajíčko, takže... His je tajíčko? Mm. No, ale on asi mu dneska není dobře. Jako. Tak, každopádně dva deskoholici jsou zaskočeni protestanti v Polsku. No, Wittenberg, Brandenburg, kde on to přibyl ty teze, těch 95 tezí? Ono je to spíš, ono je to Německo. Ve Virgin Queen, pozor, jenom detail. Tady je frakce papeže, u který jsme se znali, že za tu vyhráte skoro nemožný. Tady je Německo, tady Polsko je tady. Tak. Ale ve Virgin Queen není frakce papeže, kterou opravdu jako nevím, jak v téhle hře hrát, ale tam, protože je to o pár let později, tak tam je frakce španělská a tahle oblast je Svatá říše římská. Což je třeba v Paxu Renesanci to přesně takhle. No. Takže tolik jenom představení a k nějaký představě o tom, co by vlastně ten Virgin Queen mohl nabídnout. Jsou to jako šestkovky, je nutný se s tím prostě smířit. Těch šest hráčů. Já už vím, Oscar, jako to His myslel Here I Stand a ty si říkal, že je to jako tejíčko v Renesanci. Je to jako tejíčko v Renesanci. No, asi mu je špatně, ale ještě mu to furt přemýšlí. Si rozumíme si. Fakt dobrý, Oscar. Caj. Zdravíme Radima, který má čest, tak doufám, že my taky budeme mít díky dnešnímu vysílání. A Varouch píše, že mu to připomíná Root. Mně ne, no, to ne. Každá ta, ty akce, které se hrajou, jsou jako stejný furt. Jo? To dobývání, pohyb a tak. Tohle není to. Varouchu,
Odevři oči a pořádně poslouchej, není to dobré. Tak. Okidoki. Takže to máme. To máme. Přeskoč, co chceš přeskočit, jako to je to nemusím problém. Děláme všechno, jako. Jo, ty, no. Já se začínám probouzet, měl jsem teď těžkou krizi, nechci říct lehkou, ale těžkou krizičku. Ale zdá se, že to, že můj organismus se zase zmohl. To známe, takže mě porazíš v dalším tahu, jo? Jo, jasně. Teď jsem nevyhrál, protože jste mě budil jako u těch pravidel. Tak, zatím, hele, objevil se nám, Tlampy se nám objevil na chatu. Je to tak. Tlampy za 14 dní budeme hrát kompetitivně, pak s Emancipation, doufám, že s tím počítáš. A nebo aspoň nějak. Takže počítáme s tebou, včera jsme se na to domluvili. A můžete se realizovat chvilku v chatu, jestli máte nějaký dotazy, než se přesuneme na další věci. Ještě tu máme dva unboxingy. Máte dva unboxingy? A ještě jedno představení, který trošku jako přemýšlím, jestli možná dneska už pak nenecháme co na 3 hodinách, což už je dost. Teď jsme na 3. Bez 6 minut. Ty krás. Což, co jsme to zase provedli? Což, no já jsem to věděl. Což už je docela masakr. Ale přijde mi, že to tak jako zatím docela dobře plyne, nikde se to nezasekává. A doufám, že se vám to pořád líbí. Protože... To by mohli napsat do chatu, hele. Hmm. Co si takhle o takových dílech, jako kdy jsme tady my dva prostě chytrej a blbej, jako myslíte? OK. Pište, jestli to máme vydržet. Tak. Tohle bude rychlý, ale to slibujeme. Unbox. Jo, Masakoby na to řekla, no jasně, jo. To víš, jo. Tak budeme unboxovat 18 Mississippi, MS. The Railroads Come to Mississippi, to jsem hrál. To jsi hrál, z toho jsi byl mile potěšen, protože to je hra, to je 18 pro maximálně 4 hráče. A ona trošku... Jo, to je ta... Přesně, jo, ale proto jsem jim přines. To nebude krátký, přátelé, to nebude krátký. Ne, já jsem chtěl, kromě toho Here I Stand, tak jsem opravdu chtěl přinést jenom hry, kde máme nějakou společnou zkušenost. A s týhle jsme, myslím, byli oba dva dost mile potěšený, protože na úrovni 18 se nám jednalo takový skoro až příjemný filler. Mně to přijde takový jako... Lehký dezertík, takový sedánek 18. A hlavně ono ty 18, když hrajete třech, nějaký česapík, ne, že to nejde, jo? Jako, nemá to ten drive. A tady je ta mapa prostě tak malá, že je to tak jako akorát. Hlavně ta hra vás žene, takže je i krátká. Je krátká, protože se hraje jenom na 10 operačních kol. Počkej, to není žádný unboxing. Vrať to zpátky. Okamžitě jo, takhle. Tak dílky. Tady máte vzjel dílky. Tady máš něco, co tam není. Polepky, že? Normálně to oni to moc nevidí. Že? Jo, to jsou polepky, vidíte těch společností. To není, to, těch tady není úplně moc. Pravidla, že jo? Tak, prostě. Pravidla. Pravidla. Když jsme u pravidel, tak tohle je ten styl těch pravidel, který berou si základ tu 1830, tu vanila, a pak tam vypisujou ty změny. Pravidlově je tahle hra prostě jiná. Chybí tam jedna stěžejní mechanika a celý to vede na zjednodušení. A teda board je maličkej, to i ta renesance ho má větší. To by se dalo říct, že je skoro až renesanční bod. Prostě, já na to koukám, omlouvám divákům, ale já na to koukám a říkám si, to je takový dítě malý, aby nám to nevypadlo z rukou. Karty asi nebudou rozbalovat, prostě tam jsou asi vlaky. Jo, jenom společnosti. Jenom my jsme s Alešem tuhle z tu hru hráli a je tam stanic, zase můžeme dát třeba na market a
klasicky desky společností. To taky nemá asi smysl. Proč je vlastně tahle hra tak, proč nás jako tak jako potěšila, je ta délka té hry. A u standardních 18 toho typu 18 Chesapeake a 1830, tak je taková klíčová mechanika, který se říká reznutí vlaků, kde reznutí vlaků vyvoláváte nákupem nějakého konkrétního typu vlaku. Vždycky je to dvojnásobek. Zrezne ten vlak, jehož dvojnásobný číslo se aktuálně koupí, takže třeba dvojkový vlaky reznou se čtyřkovýma. Pro ty, co nahráli 18, tak se to děje někdy. Někdy. A tady je přesně řečeno, kdy se reznutí kterých vlaků prostě odehraje. Tady... Já bych to uvedl tím, že ty jsi říkal, že ta hra je na jako daný počet kol a těch kol je přesně 10. Tady pět sad po dvou po akciovém plus dvě operační kola. A je tam teda zpátky k tomu, co jsi říkal, naprosto přesně definovaný moment, kdy zřednou dvojkový, trojkový, čtyřkový. Tak. A to je jako všechno. Ještě je to zjednodušený tím, že za normálních okolností hra, většina her začíná tím, že se takzvaně biduje na privátky. A tady to tak není. Tady prostě si koupíte, nebo vemete jednu privátku a to je celé. Ty privátky jsou taky velice jednoduchý tím, co vám dávají za schopnost. Třeba můžete postavit ji o jeden dílek navíc a tím je vyčerpaná. A to je vše. To je vše. A přitom to je jako příjemný dvourozměrný market. Jako. Zase jenom dvoupolovej, jo. To znamená ne ten tří, že jo, ale ten jenom dvoupolovej. Dvoubarevný, teda myslím. Je to, ta mapa je tak malá, že tři, čtyři hráči, my jsme to hráli, myslím, ve čtyřech. Nehledali jsme se, to určitě ne. No, byli jsme vůbec. Hned v sobě a nevím, mě potěšila. Mě ta hra potěšila, když se říkalo, že by byla nudná, protože to reznutí vlaků nemůžeš jako vyvolat ty, a neděje se tam nějaká takováhle kaskáda, ale můžeš se na to připravit. No, nelze se připravit úplně na všechno. No, že někdy... no je to furt dost konfliktní hra. No. Tohle z toho dostává. Nás... ale hráli, bylo to rychle odehraný, prostě je to rychlá osmnáctka pro menší počet hráčů. Takže tohle spokojen. Hele, já bych to usadil, zase tak jako fakt, my jsme dneska tak jako hodně akademický a chytrý. Výborně. Lilliput, Mississippi a větší 18 jako Chesapeake. Tohle je normální 18. To, co hrajete tady, tak zkušenosti z 18 klasických se přenášejí sem a zpátky. A většina těch věcí, které děláte tady, jsou prostě normální 18, úplně plnohodnotná, která je jakoby kratší pro menší počet hráčů na menší mapě. Ale rozhodně nemáte pocit, že byste hráli nějakou jako skriplenou, který někdo ustřelil v obě nohy a uříznul v obě uši. Nemám ten pocit. Lilliput je fakt jako vstupní hra, to je jako introductory, která vás na ten svět 18 tak připraví jenom v tom, že vám řekne, jestli by vás mohl nebo nemusel bavit. Ale to je asi tak za mě jako všechno. Jo? Jako je to, tím nechci říct, že je špatná. Ale není to jako 18 Lilliput není plnokrevná 18ková hra. To je to, co vám ukáže, že ta 18 stojí na těch eurozákladech, ona je to jako eurovka spíš. No, ale 18 to jako plnohodnotná rozhodně není. No, to je jako super, no. Je implementovaná zase na 18XX Games, takže si můžete zahrát a myslím si, že jo, nebojím se říct, jako vstupní 18 to není špatná. Já si myslím, že tím, jak právě tam není to triggerovaný reznutí těch vlaků, tak že pro ten nenaštvávací vstup, to on vůbec nemusí být jako špatný. Ale jako ten boj na té mapě je pořád krutej. A tím, jak je malá, tak je tam možná v některých směrech i krutější. Takže pokud by někdo tvrdil, že vás to nepřipraví na zlej svět 18kových her, tak to teda zase jako úplně není pravda a akorát vás to nepřipraví na úplně všechny zla toho 18. To je ono. Tak, dobrý. Máme tady další unboxing.
A do toho balíku se nikdo nekoukal, že tam může přijít cokoliv. A doufám, že ty časáky, co jsem si objednával v 90. letech, nepřišly teďko. Myslíš ty listy? Ty rozhodně nemyslíš. Tak já tady to proříznu, aby někdo nekopíroval tvoji adresu a pak ti tam nepřijeli naštvaný ty. To je tato adresa. A teďko to přeprem a uvidíme, co tam teda bude. Ola. Pak z Porfiriána. Ola. Ježišmarja, to ani nevím, že se to se doufám dává jako default, to jsem si snad nepřiobjednal. No, a tohle bude rychlé, protože přišel... No, tak jsem to řekl dobře. Je to první citoslovce, které vydáte, když to vyndáváte z krabice. Přišla přísaha. Počkej. To přišlo. Kdybyste se ptali. Přísaha. Máme to potvrzení, je to tady. A to je všechno. No to není, je to ani náhodou. To je papír hodně kam pryč. Tak pokračuj dál do toho. Game by Colevel. Hra, bylo už to oznámený od Foxů, že to vyjde? Ale skoro se to bere, že to je skoro jistota. Jo, to si myslím. No. Jako... Vyjadřoval se k tomu na deskofobii ten David, nebo zatím jako se k tomu nějak veřejně nevyjadřoval? Já si myslím, že to jsou ty hry, u kterých platí, máme o tom zájem, ale co se týče Leather Games, a tohle je Leather Games, tak tam platí, že lokalizace se připojují až po dodání v reprintu. Jo. A on bude další Kickstarter zcela jako jistý. Tak je to heavy. To teda sakra heavy. V obrázky jsou ilustrace, je stejný autor, jako dělal Root, jestli se nepletou. Ten Ferin, nebo jak on se jmenuje. Kyle Ferin. No, a je to styl Rootu i v tom, že vlastně žádný miniatury plastový, ale hezky dřevěný komponenty. A zatím ani žádný plišáci. Ty komponenty dřevěný tady už nějaký vidíme na tom zadním přebalu. To je něco, co si myslím, že lidi jako docela oslovilo v tom Rootu. Je to hezký a je to neobvyklý. Tak, já jsem ti to od igelitě. No, tohle je takový a ten... Teď je to už na tom. No, jasně. Tohle je takový ten unboxing, který nemá nikdo rád, protože je těžce neinformovaný. Jo, ale tohle to je fakt, protože já to uvedu tím, že já za sebe ten Root vizuálně mám hodně rád. Hra se mi jako taková líbí. A ty jsi říkal, že jsi chtěl jenom to ukázat, že to přišlo, že je to dostupný, ale já to chci vidět, jak to vypadá vnitř. Jako, je to teaser na to, že se tomu budeme v budoucnu věnovat. Hele, jako upřímně, u tohohle zcela upřímně jsem schopný říct, oh, it's fucking amazing. Protože to vypadá fakt krásně. Jo, takže asi pro ty, co teda nás poslouchají, tak tady je spousta kvalitního kartonu, potisklýho, neméně kvalitními ilustracemi. Krás. Si vysloužíme ještě. Karton. Jo. A pak jsou tady prostě dřevěné figurky, které jsou jako super. Ale s vámi půjčme pravidla, jako. Jo, kodex, a on to tady má zase určitě jako zákonník. Hele, read me first tady má. No já jsem chtěl spíš přehled komponentů. Přehled, jo, tady člověk není. To je nějaká přehledovka. Tady jako jo bordelu. Jo, hele, tady, já jsem chtěl najít, jestli najdu ty frakce, ale tady to bohužel to. Tady je Exile a Kancléř. Oni tu nejsou bohužel napsaný. No. Takže Kancléř je fialovej a ostatní jsou nějaký... Ostatní jsou Exileové. Evidentně jsou to nějaký lišky a pak už nic jiného nejsem schopný identifikovat. Já odhaduju, že ty frakce jsou stejný v tomhle, protože mně přijdou, že nejsou asymetrické. Ne, všecko je to exile a mají jiný barvy.
Takže to je hra jeden proti One versus Many, jo? One versus Many, no. Usiluje se o tu pozici toho kancléře. Tohle to je teda rozhodně už jako pokročilejší grafika, než na kterou jsem zvyklý z Rootu. Nejsem si úplně jistý, jestli jsem to chtěl až takhle pokročit. Něco taká ta skoro až... Sakra. Dobrá. Skoro až to, ale prostě pak krásný ilustrace. Tohle je přesně to, co chcete. Tohle jsou přesně ty karty, který, tu grafiku, kterou má člověk rád. Pak tady jsou, tyjo, to je brutální, to není ani, to je jako plastový a to je normálně těžký jak shooter. To jsou nějaký knížky, nebo co to je? Secret Tokens. No jo, knížky, čeče. Hmm. Pak jsou tady, to vypadá, že to je kovový natřený, nabarvený kovový tokeny. No, má to ten. Hmm. Tohle to jsou kovový mince, favor tokens, tak to je tokeny přízně. No, pak tady máš gamemat, místo herního plánu. Prosím. Playmat, gamemat. Ale tohle to je jako, takhle bude vypadat i jako retail, nebo tohle to je jenom Kickstarter? To se mě nevíš, to vůbec ne. A tohle je celý herní plán, na kterém se to hraje. No, oni jsou ještě ty desky okolo, a to je celý. Hmm. OK. Takže jako... Vypadá to, že to je něco jiného, než prostě není... rozhodně to nepůsobí jako klon Rootu, který by to mohlo připomínat na základě těchto desek. Herní plán vypadá úplně diametrálně odlišně. OK. A ještě tam je něco, co jsme neukázali? Asi... Tady je Worldbox, tady nějaký notísek, Chroniclebook. Kronika. Tak čo, odevřít, ať víme, co tam je. Tam je neotvírat a nekurce nějak to je. Musíme vyspoilerovat, co to jde, jako dokud to no. Jo, dobrý, tak spoiler alert, jo, tady, no, bacha na to. Jo, fakt. Já kouknu na poslední. Ale rozhodně, vy co jakoby to jenom posloucháte, tak na tuhle část se v žádném případě nekoukejte, protože byste si mohli vyspoilerovat věc, kterou už ostatní teďko vidí a jediná možnost je, že si vypíchnou oči prostě a zapomenu na to. Taky ty. Hmm. Ale produkčně je to fakt krásný, no. Tak, to je celé. To je celý až k tomu Míra dostuduje tu část, která je podstatná, to je, jak to funguje, jestli to funguje dobře, tak se k tomu vrátíme. Jak to tam on sakra dá? Hele, já bych si tu poslední hru, já bych si ji dopřál ještě. Já taky, já jsem se, hele tady, já ti říkám, já jsem se už probudil a lidi v chatu píšou, že pokud máme síly, pořád je tam 44 lidí, evidentně to baví, tak jo, tak máme i tu poslední a upřímně doufám, že už zase nepřijdu. Jubcasty, jako další jubcasty budou fakt o trochu kratší, protože ty 3 hodiny už začínají být na mě fakt už jako moc. Člověk říká, co by mohl dělat jinýho, víš? No, třeba hrát do toho. Já nevím, jestli tam bylo něco zastrčeného nebo nebylo. Myslím, že to bylo lepší. Jo, to je potom na kartu. Ne? Hele, krásný, teda jako vypadá to fakt super. Já si asi vemu Vikinga domů a tohle necháme k Unimu, ne? Ne, to ne, tak to prostě nikdo, ale to je hlavně kampaňový, já nevím, s kým si to zahraju. Kdyby si rozjížděl potom v Plzni kampaň, jako, že byste s někým hráli tady, tak to bych se třeba přidal. Až se celý to hodnutí tady, no, až se to celý, to. No vůbec nevím, jak to tam dát zpátky. Ale to je čas, tak můžem. Jaký je teď tvůj vztah jako k Koulovi, Verlovi, k jeho designům a... Ale já se pořád bojím toho, aby někde jako nevyvstalo ten bod, že je to takový čím dál tím víc stejný. Proč to říkám? Protože když se podívám na Ford, který není Verlova hra, ale sdílí to vizuál, sdílí to firmu, ta inspirace tam asi bude. Tak. Strašně. Já vím, kdo s tím začal. Yeah. Tak.
Když se podívám na ten vizuál, tak co, co chci říct? Taková ta věc, že se jede na ty symboly, je to i třeba u rootu. Mám liščí mítiny, mám to, a na ty symboly se, to je u něj jako skoro trademark, jo, ty, tyhle ty věci. A aby nesklo z toho, že jako jeho tvorbu a mechaniky definuje způsob prezentace těch mechanik. No, tak nějak. Ale on do toho ještě nespad. Já čekám jako každou hru, kdy se to jako stane. A zatím dobrý. Zatím se jako drží ten John Company, vypadá, to je úplně jiná liga, to je úplně jiná, jiný vesmír. To si, tam mi to Verla ve skutečnosti nepřipomíná jako ničím. Ale to se, kdyby tam nebyl napsán, jak bych vůbec nevěřil, že to dělalo. Tady u těch her trošku člověk tuší, karty jsem neviděl, že tam zase budou nějaký symboly, které se budou vázat k něčemu a bude to nějak propojený. A já nevím, jestli je to špatně, lidi to baví. No. A zároveň ještě druhý. Já se neptám na názor lidí, já se ptám na názor. Druhý vztah k tomu Cole Verlovi je, mám to s tím Pamirem, že když srovnám tu renesanci a ten Pamir, tak prostě já šáhnu po té renesanci, i když není tak jako streamlinovaná, řekněme, protože je prostě tam toho víc. Ten Pamir je mechanická záležitost. To jsou ty šachy a už i to, že třeba, já jsem vytáhnul jsem tady Pamir jedničku, Pamir jednička se hraje zase na nějakou tu událost, že událost definuje výhru, ne body. Ale už i to, že jede na ty body, že prostě není to to, že by se podbízel hráčům. On tu hru vyčistil, že se jako krásně hraje. Ale najednou je to jakoby odstoupení od toho tématu samotného. To by vadí, že už je to moc abstraktní, že už jo, tam jo, toho tématu je málo. Jo, ne, jako vadí, já si ten Pamir vždycky rád zahraju, ale ne, když se mě někdo bude hrát na preference, tak jako ta renesance tam vždycky bude. Ale já to vždycky beru, tak jako někdy se bavíme o těch hrách, že třeba kritizujeme, tohle to je spíš bavení se pozici, máš top ten her, a zeptají se tě, kterou jí dáš preferenci. Tak všechny jsou jako dobrý, akorát prostě vysvětluješ, proč třeba některou jako preferuješ víc. Jako takhle to asi beru. No. Pro mě třeba Pamir je hra, která je, když si vemu ten mainstream, kterýmu my se v Žubcastu věnujeme jako nejvíc, a pak ty prostě tu třeba jo, fakt ty věci jako bokem, prostě GMT, coiny, Eklund, jo, prostě taky ty hry, který osmnáctky, hry, do kterých je těžký vstoupit, úplně jako nový mechaniky, něco, na co ti ten mainstream jako v podstatě nepřipraví, tak ten Pamir mi přijde, že sedí úplně přesně, jako, že to je ten propojovací článek těchto dvou světů, kde ty lidi z toho divného světa jsou ještě často ochotný do toho Pamiru a zahrát si to s těma lidma z toho mainstreamu. A pro ty lidi z toho mainstreamu si myslím, že Pamir může pro hodně z nich se mohl stát jako tím přechodovým můstkem jako do té druhou stranu. Což je super. No. Protože jako ochutit, kdyby Pamir sloužil k tomuhle z tomu účelu a pak ochutnat tu renesanci, ať už vypadá jakkoliv, ať už ty hry vypadají jakkoliv, tak prostě ten zážitek za to, nebo ten účel toho Pamiru, tak je nádherně naplněný. Jo? Že to je jako, pokud takhle by měl sloužit jako přechodový můstek typu, hele, hrál jsem tenhle Pax a tady je hra, která se jmenuje Pax, chci ochutnat další fantazie. Že to jako funguje těch. Já si myslím, že úplně stejnou službu dělá 18 Lilliput, aspoň umějí udělat. Pro 18 svět. No to prostě můžeš vytáhnout s hráčem, ale teď si říkal, že to hraješ s těma klukama, který do 18 Chesapeake by prostě jako neskočili rovnýma nohama hned, ale potřebují ty kručky mít jako pomalejší, protože prostě ten svět deskovek pro ně není tak veliký. A jo, ten 18 Lilliput je krásný jako nástup. Diskutuje se, jestli 18 Lilliput je jako ten správný jako step, ale pro spoustu lidí ano, protože tam má spoustu těch mechanik, tak jak který správný, jako to není otázka správnosti, ale je to jeden z možných. Jako jo, jsem podal jako špatně, že když, nebo já to řeknu jinak,
když se baví zkušení osmnáctkáři, jestli by Lilliput vzali jako ten vstupní bod, tak často říkají, že si nemají z něj tolik co přenést do těch osmnáctek. Jenže já bych si s tebou ani Mississippi nenazahrál jako první osmnáctku. Jo, mě si na ten Lilliput si mě jako v podstatě vizuálně utáhl. Jo, prostě, že ta hra tam má... To byl Alf. To je jedno, ale... Jo, prostě ta Mississippi je dobrá vstupní osmnáctka pro někoho, kdo jde hrá osmnáctky. Kdo ví, do čeho jde. Ale Lilliput je hra, kterou můžete přitáhnout hráče, který jako vůbec osmnáctky... Já se nechtěl hrát osmnáctky, to jako moc neříkal. Vůbec se mi do toho nechtělo s tím akciovým trhem a tak. Neměl jsem na to chuť, nemám rád hry s akciema moc. A kdyby se nezahrál 18 Lilliput, tak jsem prostě nikdy ty 18 asi možná nehrál. A zpátky k Kolovi Verlovi, no on v podstatě ale upřímně, on to samý dělá i s Rootem, že? Což je další hra, která, vem si, co za lidi hraje Root. To je prostě neuvěřitelný. A ten záběr. Jako přitáhl by si třeba k Infamous Traffic, jako běžný hry. Přitom ta hra není pravidlově vůbec triviální, jo. Lidi, ona je jako podaná tak, že to na ty lidi jako docela působí, jako jednoduše. Ale to je hra pravidlově dost rozsáhlá, že jo. Čtyři hry v jedný, no. bez expanzí, který by člověk jako řekl, že ty expanze už jsou jako... vyladit to je jedna věc, ale jestli je tam ta potřeba, no asi je, když je to ohraný, já to třeba zdaleka ohraný nemám, jo, ten základ, já jsem tu expanzi, ten říční lid, vůbec jsem neměl důvod to vybalovat. No, to byla moje otázka, já jsem sválně ještě se vrátil k tomu Rootu, co ty a expanze k Rootu? Nic, momentálně, ani ty další, já ho mám tak málo nahranýho, že prostě... To je do desítky partí. A máš všechny jakoby, ty expanze? No, nemám ty anglický, takže ty vyšly, mám tu jednu. Vyšly ty české. Ty české, to, že je ta jedna. To je ten říční lid a vyjdou pravděpodobně všechny v češtině. To je jako, ta hra si to zaslouží. A otázka, zda jako to dává smysl. No, pro fanoušky ano, a těch fanoušků je prostě spousta. Vizem doplňuje, že Out není typicky kampaňová hra. Každá hra určí podobu hry a mapy pro další hru a přidá třeba další karty. Jo, takže díky za doplnění vlastně Out, že se naskakovat, no. Out je takový jako zombie teams prostě, takže Out má podtitul vlastně jako zombie adults. No, až na to, že ty pravidla musíš umět všechny na začátku. Tak máme tady poslední kousek. Takový maličkej. Ne, úplně mini. Jo, mini. Je to Mini Express. Je to Mini Express. Chceš se fotit? Vlastně. Koukám vlastně někam do HR. Ono je těch malých, tam to není nové. Koukej tam do kamery. Tak, Mini Express. Dárek z Tajvanu. Není to osmnáctková hra, prosím vás. Je to takzvaná Cube Rail. Myslím, že se jmenuje, říká oficiálně typům těchto her. Kdo zná třeba hru Chicago Express od Queen Games, tak je asi trošku blíž tomu, co Mini Express je, a nebo už prostě Mini Express máte. Znáš hru Chicago Express? Jo, kouká se na mě prostě z vitríny a říká si... Já jsem ji měl, i jsem ji hrál, než mi někdo ukradl soud. Ale jako některé ty mechaniky, nutno říct, a já tam nechci Ameriku. Ne. A Ameriku čumí člověk furt. Přesně, vždycky. A dneska ta Evropa byla málo, takže... abych good point. Abych tě tak přihrál, jako ne. Dobrá. Zabudoval jsi. Si zapíšu. Napamatuju. Děkuji ti, kapitáne, že jsi se mě dostal. Až to budu potřebovat, tak si to vyzvednu. Jasně. Tak. Je to hra pro 1 až 5 hráčů. Já jsem to hrál 2x2. Ano. A hned za sebou. Jo. Jenom tady ilustrativně rozdám pár věcí, aby bylo vidět, jak to asi tak bude fungovat dál. To jsou vlastně typy průmyslu v jednotlivých městech. Jsou tady celkem 4 typy. Dřevařský, ocelářský, kožedělnej a bavlna.
Textilní. Textilní. Ubuntu. Ale průmysl jedna... Ano, to je průmysl bavlna, kdybyste no. Viděli. No jasně. A... Každý hráč si dá na track svůj barák, nebo co? Svůj progres v daném průmyslu. Svůj kickstarterový komponent. Jo. Tak. A pak tady máme... je úplně napřed, protože na sobě nedrží. Ono to má jako, ono v těch dalších fázích... Ale jsou jako prohnutý. Jo. Takže jako teoreticky je, ale jako není to, je to taky prostě trošku... Široký je to jenom tady na začátku a jak se dostanete vejš a chcete to poličko sdílet, tak to po sobě sklouzává po různu a tak dále. No, to je chtělo by se říct, že udělali soudruzy s Taiwanu chybu. My si zase něco vysloužíme. Tak, tady... No, tady... jedině pochvalu. Já teď nevím, jaký jsou ty úvodní... Setupy, já tady dám jenom dva typy váčků, nic to nebudeme komplikovat, aby jsme to rychle rozjeli, dohráli a tak dále. Tak, takhle. Jo, on se tady musí dát někde ten počáteční, třeba sem. Tady baráček ještě. Baráčky, na ně tu místo není prozměněno vůbec. Takže se tady pak jako, no dobře. Ty se tady tak přetlačujou. A já jsem bral šedivý. Tak dáme šedivej a šedivej patří. Jsem do Londýna. Dobrá. Tamhle si představte na té desce, kde jsou ty vláčky, že jsou obsazeny všechny. A potom jsou tady akcie. Šéry. Já to připravím, ty už povídej, tak. Už to začíná být jako neuvěřitelná nuda, ty jako... Dobrá. Jdeme na to. V téhle hře se snažíte docílit toho, abyste na konci vydělali co nejvíc peněz, nebo bodů, řekněme. A děláte to pomocí dvou akcí, které vám tahle hra nabídne. Jedna první akce, která je, že můžete stavět trať. Trať postavíte, máme tady si počím, nedíle. Ta první akce je stavba trati. Tady je nějaká zásoba, toho ono není vidět, ale tady je. Tady je zásoba vlaků a vy si, dejme tomu, že chci postavit z Barcelony, ono je to ještě vidět, do Madridu. Vláčky a postavíte do Madridu. Musíte vždycky udělat komplet, jakoby tu trať, že jo, nemůžete se zastavit. Jako uprostřed, musíte dojet do města. A tady je nějaký bonus. To město říká, že se tam vejde ještě jeden vláček, takže ten bonus se neodebírá, ale říká, že získáváte vliv v dřevářském a ocelářském průmyslu. Dejme tomu, že jsem modrý hráč, tak jdu takhle do zvyšuju ten vliv. To je první akce. To je musíme teda opatrně, kdyby přišel tichy, tak musíš hrát s jinou barvou. Tak, druhá akce, která je, kterou by asi třeba provedl, dejme tomu, že bych postavil takhle. Takhle tento noc, do Sevilly. Klidně můžu hrát jako taky s oranžovým. Jo, to barvy nejsou ničí, váš je jenom tady ten vliv. Tak. A postavila se, já jsem teda nepostavil do Madridu, ale do Sevilly, a postavila se oranžová a ta má dosah momentálně 3. Její trať, prostě ta společnost je dojela docela daleko, takže si zaslouží, aby ty její ceny akcí narostly. Tady jsou totiž uváděné ceny akcí. Tak a druhá herní akce, kterou by asi teďko aplikoval Aleš, protože tato byla pan zahraná redaktor, mimořádně, pan redaktor, protože byla zahraná mimořádně debilně ta první, tak by byla ta, že by si vzal cenný papír té společnosti. To se totiž děje tak, že abyste si vzali ten cenný papír, tak musíte utratit tolik vlivu, no, to není vidět, ale to je tak jako skoro bůřt, musíte utratit tolik vlivu, kolik tady v zásobě zbylo vlaků. A momentálně tam zbyl... Jo, taky se nemůžu začít stavit prostě někam třeba tady nahoru. Tak to už postavám, ať se to tam začne. No, to je tam někde nejde o 4. Dobře. Takže tady v zásobě je jeden vlak,
To znamená, že Aleš by musel utratit pan redaktor by musel utratit jeden vliv, že by byl na nule. Vzal by si k sobě ten certifikát. A to jsou body na konci hry. A doplnil by do té zásoby 3 vlaky z půlu. To tak nějak říká, že kdybych já byl teď na tahu a chtěl si vzít zase ten oranžový certifikát, protože ty společnosti se teď poměrně daří, tak já bych musel utratit 4 vlivy, ale mám vliv jenom jeden, to znamená, že to nedokážu. A ještě je dobré říct jednu mechaniku, kdykoliv se trať sdílí, řekněme, že by se stavila šedá, že by se postavila na stejný území, jako je ta oranžová, tak v ten okamžik se doplní ten oranžový vlak, že je to tak, že ten oranžovej nebo ten, ne, ten šedej se doplní do zásoby. Takže když se sdílí ta trať, tak vy stěžujete ostatním hráčům nákup těch akcí, protože se sem doplňují v průběhu toho tahu vlaky. Nějak se tam doplňují. Nějak se tam doplňují, to není... My jsme to další dobu nehráli. To už je ale pěkná řádka týdnů. To je pár měsíců. To už dokonce. No. Nicméně jsou, hráči mají tyhle dvě akce. To je všechno, víc toho není. A v těch akcích se střídají. Pokud hrají dva hráči, tak jeden hráč to vykopne jednou akcí a pak vždycky další hráč hraje dvě akce za sebou, ale nesmí to hrát se stejnou společností, aby si to jako neturbil. Když hraje více hráčů, tak to funguje tak, že hráči prostě každý provede jednu akci a jede se takhle dokola. Hra končí v momentě, kdy se vykoupí všechny akcie u dvou společností, a nebo když dojdou vlaky u tuším dvou společností. Tady je docela dobrý ještě říct na začátku, každý hráč se dělá taky jako rozdělení těch draft. Certifikátů, takže to není takový jakoby plonkový, že prostě začnete kde chcete a člověk jako neví kam investovat, prostě ty certifikáty trošku ho postrčí na začátku. Máte prostě, když máte do začátku dřevo a ocel, tak nějak to je docela dobrá věc, protože odebrat si je by vás stálo určitě nemalý vliv, tak je dobrý asi to trošku jako k tomu přidat. No. Trošku ty společnosti si popohnat. No a výsledný skórování je takový, že ty společnosti na konci dostaví někam ty tratě. No a ten, kdo má nejvíc vlivu tady na tom tracku, hry, na konci hry, tak ten za každou akci dostane ten první počet bodů, tady 8, 9 a tak, za každou akci. Ten, kdo je druhý v tom vlivu u té společnosti, jak ten dostane tady třeba 5 bodů a všichni ostatní třeba tady v tom případě 3 body. To je celý, jednoduchý jak žebřík. Tady prostě tahle hra se stává ze dvou akcí plus nějaký doplňkový pravidla. Hlavně je tam to pravidlo, že když se sdílí nějaký to místo, tak se doplňují vlaky sem, takže ty odkupy těch akcí pak nejsou tak snadné. Jsou tam dvě strany, každá ta mapička funguje trošku jinak. Tady jsou přístavy, na druhé straně je zlatý klíč. Hřebík. Ne. Hřebík. A ty klíče jsem zblblej teďko, ale je to hřebík. Tady se zatím... Takhle se někam vloupá. Kde vlastně propojujete jedno pobřeží s druhým, protože to je Amerika. To tady... to byl nějaký prostě historický počin. A tady ten, když dosáhnete, on se nám tady nepodařil žádný umístit, ale za jistých okolností můžete tu společnost teleportovat do nějakého přístavu, dáte tam její vlak a odsud potom začne zase stavět, takže může celkem se orientovat na jinou část mapy. Body se během hry nepočítají, počítají se až na konci. A je to svižný, příjemný, rychlý a zároveň to není hloupý, protože ten management těchto dvou tracků, kde tohleto jakoby jsou a nejsou, že to je ta zajímavost toho akciového trhu, který je tady redukovaný fakt až na dřeň, ale přitom funguje, že tohle jsou a nejsou vaše společnosti podle toho, jaký máte akcie. A ta redukce na to, že žádný akcie neprodáváte, jenom je kumulujete během té hry a záleží, jak dobře investujete, ale zároveň vy nemůžete jako je nakupovat bezbřeze u těch drahých společností, prostě, protože pak klesnete v tom vlivu a prohrajete na to, i když těch akcí máte víc, tak za ně nedostanete ty body. Protože ten, kdo má největší vliv, dostane za jednu svou akci 8 bodů a vy můžete mít 3 akcie.
což znamená, že během hry jste proto udělali strašně moc. Můžete mít tři akci a dostanete za to 9 bodů a to je, a on bude samozřejmě bodovat akci. Jednou akcí jim dostane to samý. Takže tohle je pecka. Je tam zajímavý, ještě bych řekl, jako timing je tam zajímavý. Ta hra s tímhletím je zdánlivě jako triviální, ale vy v podstatě bojujete v těch dvou hráčích, nevím, jak je to ve víc, ale ve dvou hráčích je to těžká bitva o tempo. Kdy vy nutíte ty ostatní hráče, aby vám vybírali, jo, prostě donutit toho ostatního hráče, toho druhého hráče, aby vám to vybral, jste si vzali ten certifikát a pak jste mu to zase doplnili tím, že stavíte trasu jako vedle něčeho jiného, je fakt jako zajímavý. Řekl bych, že v té rovině toho stavění je to taková jako sympatická abstraktní hra. Ale taková jako příjemná. A to poslední, co chcete, je postavit tak dlouhou trať, že tady zásoby nezbyde nic, protože ten další hráč na řadě si veme ten certifikát a neutratí žádný vliv. A to je prostě katastrofa. Musíte to jako manažovat, ten mozek to zapojí rozhodně. No, rozhodně. A mě fascinuje, jak to dokáže být fakt malý na prostoru dvou pravidel a zároveň jaká velká hra okolo toho vznikne. Tohle je takový typický případ her, který mi občas trošku jako na tom trhu chybí. Hry, které mají ultimátně jako triviální pravidla, které vysvětlíte fakt za chviličku. A přitom, když to pak hrajete, tak si říkáte, tam je toho nemálo. No. Já si pamatuju tvůj rozhovor s Davidem Rozsívalem, který říkal ty hry, po jakých jde třeba Alby, že nulová lokalizace prakticky herního plánu a tak. Co jako člověk by chtěl víc, jo? To je zvláštní, že o ten Mini Express v Čechách nikdo nezavadil, přitom je to fakt pěkný. No, a dokonce si říkám, že co by to, jestli by existovaly jako třeba to má Age of Steam, nějaký doplňkový mapy, nějaký exkluzivní jako rozšíření. Česká republika by se sem dala jako, nebo Československo by se sem dalo udělat úplně krásně. Mezi těma městama a tak. A nikoho by to nebolelo. Ale není to potřeba, ty dvě mapy není, jsou dostatečné. Ne, je tady ta Evropa, která na Šince, myslím si, uspokojí. Máme Prahu, máme Vídeň, máme všechno, co potřebujeme. Tak jako jo, ale kdyby se to chtělo ještě přiblížit na tomhle tom konceptu, může vznikat lecos. Jako píše, že to vypadá krásně, já s tím souhlasím a hlavně se to hezky hraje. Ty jsi to hrál i ve výhráčích? Hráli jsme to ve čtyřech? Ve třech asi. Ve třech jsme to hráli nejvíc. A dobrý? Jo, dobrý. Je to prostě, když jsme hráli ve dvou, tak ty si to můžeš jako nějak nakombinovat, nějak pojet toho, kdo je za tebou. Tam byla taková kaskáda trošku, že jo, to jsme zaznamenali. A tam je to, že je to možná, nevím jestli random, ale já jsem těch partí ze stolik těch třech neodehrál, abych to takhle jako řekl, že ten, co se dostane jako další na řadu, jestli na nějakýho hráče prostě nezbydou jenom ty akcie. No. Že může se to teoreticky stát. No, v pěti hráčích si to pomalu nedovedu představit. V první hře jsem jakoby, ten pocit trošku možná měl, a pak jsem zjistil, ta kontrola tam prostě musíš hrát, jako musíš nad tím přemýšlet. No, ale když se dostaneš na řadu až po jako čtvrtej, musíš se přizpůsobit aktuální situaci. No, jako v těch výzráčích, v těch dvou mi to přijde, že to je docela fakt jako abstraktní strategická hra. V těch výzráčích bych řekl, že ta kontrola se prostě pak ztrácí. Varuch píše, že ještě snadnější je Ride the Rails, ale to já bohužel nevím. Já vím, že byla print and play hra Union Station. Ta půjde na Kickstarter, další Cube Rails, jsou tyhle ty prostě hry. No, tak jejich jako parta. Ten Chicago Express je taky jedním z těch zástupců. Ten to zase řeší trošku jinak. Ale trošku jaká Evropka už, no. To je otázka. No, taká víc, jako no. Ale taky jako OK, no. Ale tam mě tolik jako nebralo. To je taková jako průměrná hra, mi přijde. Sophie píše, že Mini Express je moc fajn hra a člověk u toho musí fakt přemýšlet. No, souhlasím.
Tak, hele, slibovali jsme trošku na konci, můžem, co teda ty a Kickstarter, teďko je nějaký... Teď se to hodí. No, teď se to hodí, no, protože ty to, tady u té hry to vlastně nakrklo nejvíc. Já jsem, tohle byla první hra, která mi z Kickstarteru přišla, to je nějakým tom roce 2019, jak byly ty successors, jo, tak jsem s tím Kickstarterem začal, tak jsem identifikoval pár zajímavých titulů a... Jak to začalo chodit, tak postupně přišlo takové jako vystřízlivění, co se s těma kickstarterovýma titulama děje. Mám tady takový příklad. Tady to je, jo, tady ukážu na kameru, žeton začínajícího hráče. Ne, to není žeton. To je blbost. To je blbost. Tohle je věc, kterou v té hře využijete přesně dvakrát. To je kovová blbost. Na začátku. A pak úplně na konci, protože všichni hráči musí odehrát stejný počet kol, takže se dojede k začínajícímu hráči. Proč něco takového existuje, nevím. Další věc. Tyhle věci bych si představil jako ve funkčnější podobě. Tak, aby když už tam nejsou track, kostičky, tak ať to funguje tak, jak... Kostičky by tady byly úplně super. No. Protože by se tady krásně jako vešly, dalo by se s nima hezky manipulovat. Dovedl bych si dokonce představit, že se tyhle ty baráčky nebudou takhle prostě stavět na sebe, protože s tím jsme měli taky problémy, když prostě se to někde má jako, bylo to někde ve spodu, pak se to má dát na nějaký další, tam jsou třeba už tři. No, proč? A získal jsem takový jako pocit i s těma dalšíma hrama, že těma, se... jsme dneska představovali. Že se Vyspak zvykli. Vyspak z Renesans, že se začíná pomalu zapomínat na to, proč jako, čím ty deskovky mají s tím hráčem, jakoby, jak k němu mají promlouvat. Že ty, když jsem přišel k těm deskovkám, tak to byl prostě karton, nějaký plán a tak. A bylo to jako vychytaný. Bylo to vychytaný právě proto, že je to ta deskovka. Že, a nedávalo mi to nějaký blbiny navíc, který dobře vypadají na obrázcích a tak. O plastových figurkách se nemá smysl bavit, to je jako známý téma. Ale třeba Eutie, dám příklad, já se strašně těším, až přijde Eutie a tam budou ty kartonový standees. Budou tam, že? Jo. No, ty tam budou, i když by měl člověk manage. Já se na to tak strašně těším, protože já jsem zjistil, že nemám ten čas nebo tu trpělivost na to, talent, jo, to je důležitý, to nemám vůbec. Ale nedokážu to nabarvit, nedokážu se tomu věnovat, jako třeba plyšová hlídka, ta zůstala prostě šedá nakonec. Já prostě zbožňuju ty krásně jako namalovaný standees, které tam budou a jsou funkční. Že jo? To u Hannibala, to byla vlastně taky kickstarterová hra, to jsme tady ukazovali, ty plastivý blbosti, které byly úplně jako nefunkční. No to vypadá dobře, když potom někomu vyfotíte nějakou situaci, hele, takhle padnul prostě Hannibal v tomhle tom boji, jak ho ukážete, jak je na lopatkách a močí na něj prostě nějaký generál. Fajn, ale pro tu hru to nemá význam. A tady u takhle malý hry, to bych, kdyby se na tyhle ty blbosti vykašlali, ale já vím, že ono je to nutné, on si to asi trh žádá, Kickstarter k tomu nějak jako vede. Kdyby místo toho tam byl třeba ještě jeden plán, on by byl možná jako, řekne si člověk, k čemu, dva stačí, no, ale furt je to lepší, typ rozšíření, nebo typ jako dodatku, než tohle, no. než komponenty, které jsou nefunkční. Jako mluvíme tady o blbinkách, tohle z toho mluví, kolik to stálo. Jako tohle mi asi, takhle, jako zmínili jsme to, tohle mi asi vadí mý. Jo, tohle je prostě, ta komponenta není taková. Jak se jako, nepovedla. Jako člověk si říká, jako mohlo to být lepší, ale není to, ale potřebujete tu komponentu. Pitlík, který je určený jenom na setup. Jenom na setup těchto z těch dílků vlivu, když někam dorazíte, je luxusní. Je luxusní a ta hra prostě mě to nehraje spolu. Co mám tady, jaká ta hra je, jak ona je jako jednoduchá a najednou k tomu dostanu tohle z toho, jak kdybych vykrádal jako zlatnictví. Jo. Tak proč? No. A to je jako, to je strašně jednoduchá kritika toho Kickstarteru, který cílí na to, aby ta hra vypadala exkluzivně, aby nabídla ten exkluzivní obsah a někdy na to utrpí i mechaniky.
Ne, jako takhle brečet jako do rukávu si můžu a no, co pas se na tom jako změnit nic, ale jako trošku mě to jako rozladilo, když jsem o tou takhle jednoduchý hry jako seznal hned několik takovýchhle věcí a potom přišly ty další Kickstartery, furt se to opakovalo v nějaký podobě. Já se k tomu jako asi obecně vyjadřovat nebudu, ale mě to třeba krká u toho Pax Viking, u toho plánu. Jo, kdy ten plán je možná trochu jako zbytečně velký, ale když už teda dělají plán, tak ať ho udělají jako... Já jako primární chci, aby ty věci fungovaly herní. Jako když jsou pak i pěkný, tak jako fair enough, jako why not, ale jako pořád, pořád chci, aby to v základu fungovalo prostě dobře, jako herní. A to třeba plán u Pax Viking jako nefunguje. Tak, já než to tady Míra douklidí a najde si svý postrácený komponenty, tak to uzavřu takovým... Jo, tady Kuba ti píše, že u Andoru jsou vynikající. Jo, jo, ale Andor prostě to je... Dílek se nejde po vysílání. Jo, vidíš? Jo, jo. Máš oči. Souhlasím. Oběde. Andor je pro mě jako super hra i z produkčního hlediska. Jenom na závěr takový jako drobný servisní okýnko. Já jsem fakt měl tenhle týden strašný záhul, takže se omlouvám, ale nenahodil jsem ve středu video od společenstva Stínu a vysíme tam dokonce dvě, jeden záznam ještě z víkendu, ale doufám, že zítra nějaký ty resty spláchnu. Trošku to pracovní dája šílenství se projevilo i na tom, že mi nachodili během týdne asi 4 nebo 5 krabic a to naštěstí ještě z Blackfireu nedorazila Res Arcana a odemkni. Ale já jsem si říkal, že si udělám, no jak zase na to mám chuť a říkal jsem si, že možná, že dneska jako peču ve vysílání na otvírání a dobře jsem udělal. Ale jestli se nic nestane, tak zítra asi možná v podvečer bych si udělal jenom prostě unboxing, takový ten jako dneska toho outu, že bych prostě se podíval na to, co je vevnitř, co přišlo, na co se můžete těšit, na co se my můžeme těšit. Já samozřejmě o většině těch věcí jako tuším, ale neotvíral jsem to a uvidíme to. Uvidíme prostě, co tam je. V neděli snad by mělo pokračovat se společenství Stínu. A pondělí, jestli nepadnu, tak bych chtěl udělat nějaký gameplay. Mám něco v hlavě, ale uvidím zase podle situace, podle práce. A jinak, kdo to neví a máte chuť podporovat to, co děláme, že tady třeba psychopaticky sedíme 3 a 3/4 hodiny, tak nám můžete přispět na Patreon, který pořád je v té podobě, možná to někoho jako furt překvapuje, já jsem o něj i přemýšlel, já se k němu asi vyjádřím možná víc trošku příští týden, ale já jsem si říkal, že prostě pořád Patreon náš bude takový, že tak jak jsme začali, nic za to nedostanete a podporujete nás ne za to, že my vám budeme dělat nějaký upgradeovaný servis na Patreonu, ale prostě, že nás máte chuť podpořit i finančně. That's all folks. Takže jestli se chcete přidat k bandě asi 60 nebo 70 lidí, který nás stále tímhle způsobem podporují, nebo pár lidem, který nám poslali jednorázově peníze, tak to bude fajn. Já jsem tenhle týden už konečně vybral jeden hardware, který chci koupit, takže ten objednal snad taky o víkendu, to je taky rest. Je to hardware s takovýma čudlikama, aby kluci, když odběhnou na záchod, mohli si sami... Dvojka. No, jsou taky jako přepínací pultík, abyste si mohli sami přepínat ty kamery a bude to s obrázkama, protože když jim tady řeknu, že tu přepnou dvojku, tak se děsím toho, že když se pak vrátím, tak... Vyplej stream. Jo, přesně, doví, co se stane. Takže to ano.
Hele, díky, bylo to super, já jsem věděl, že to bude super, že to bude dlouhý, teda 4 hodiny, to jsem fakt jako nečekal, ale vlastně jsem to mohl čekat. Moje žena to už dávno čekala, ta už mě vždycky v pátek pohřbila a to jsem měl dneska v plánu se s ní třeba na něco podívat. Ty svoji jsem taky viděl ty pochybnosti v očích. Prej v 9 doma, jo? Tak a... Koukejte psát nějaký komentáře pod videa, neberte to za samozřejmost, že jste spokojený. Samozřejmě můžete psát, když se vám něco nelíbí, ale stejně tak a to musíte psát, i když se vám něco líbí, ať z toho máme dlouhodobě radost i my. Mějte se super. Čau. Ahoj.